Dobrý den, já děkuju za pozvání a za možnost podělit se o to, jak já vidím budoucnost geneticky vylepšeného lidstva. Začneme od Adama a začneme tím, že všichni jsme to zažili a nikdo si to nepamatuje. Ten počátek života, to oplození vajíčka, spermí, tak to jsme všichni zažili, bez toho bychom tady nikdo z nás nebyl. Nikdo si to nepamatujeme a proto je zřejmě kolem toho koluje tolik mýtů. Jestli je tady někdo, kdo ještě pořád věří na to, že děti nosí čáp, tak to je první mýtus, který tady dneska padne, protože si ukážeme, že to probíhá úplně jiným způsobem. Ale ty mýty mají i modernější podobu. Nevím, jestli o Vánocích běžel film Kdo pak to mluví, který tam na všech těch stanicích běží permanentně. A ten začíná tím, že dav spermí se žene, aby oplodnil vajíčko a ta nejrychlejší, to bude ten vítěz, který ho... Tak to je jeden z prvních mýtů, vážení, který oplození panuje. Protože není pravda, že vajíčko oplodňují nejrychlejší spermie. Vajíčko může být oplodněný spermiema, který tam přišli na to místo setkání před 6 dny. A jsou to takový, tam neplatí ten vtip, jak říká ten mládenec, měla přijít ve 2, teď jsou 3, jestli do 4 nepřijde, počkám ještě do 5 a pak jdu v 6 vážně domů. Spermie, když přijde na to místo, kde má oplodnit vajíčko a to vajíčko tam není, tak prostě chcípne. A ty spermie se tam trousí s odpuštěním jako šváby na pivo celých těch 6 dní. To znamená, ty první nejrychlejší, ty už jsou dávno kaput. A když to vajíčko přijde za 6 dní, tak ty poslední loudové, kteří se tam doloudali, tak to jsou ti úspěšní a ti oplozují. Taky není pravda to, co tady vídáme, tak tyhle ty fotky o tom, jak je vajíčko obalené spermiemi, tak to platí pro umělé podmínky, pro takzvané oplodnění ve zkumavce. Realita, vážení, všichni z nás, pokud nejste někdo ze zkumavky, tak se, těm se omlouvám, ale jinak všichni ostatní jsme vznikli tímhle způsobem, že to jedno vajíčko potkala jedna jediná spermie. To prostě není tak, že by tam dorazila horda spermií a prostě muselo zákonitě dojít k oplození. To je další z obrovských mýtů, protože sice do toho traktu pohlavního přichází stovky milionů spermií, ale do vejcovodu, což je taková tenká trubička, kterou přichází vajíčko a v ústrety teda jde ta spermie, tak tam dorazí každá milionta. To už znamená, to už jsme na stovkách. To už nejsme na milionech, ale to jsme na stovkách. Z nichž vyhledat vajíčko dokáže každá desátá, to už jsme na desítkách. A jenom některý z nich jsou schopní proniknout do toho vajíčka. A to už jsme na jednotkách. To znamená, to, že jsme přišli na svět, tak je obrovský zázrak. Že se tam potkala jedna buňka s druhou buňkou a našli se a mohli jsme vzniknout. Takže jak se najdou? Ono se to zdá, že na sebe musí narazit. Při té mylné představě, že tam chvátá horda milionů spermí a předhánějí se, tak jedna z nich to vajíčko trefit musí. A teď jsme si řekli, že tak to není prostě. Tam přijde pár spermií. A teď si představte, je to asi jako kdyby chlapec s dívkou si dali rande v Praze. Jo. Když si to dají pod koněm, je to jasný. Ale když je to v Praze, tak se můžou lehko minout. Že? Takže jak to má zařízený vajíčko ze spermií? Že se v tom obrovském prostoru, protože vajíčko má desetinu milimetru a spermie je ještě mnohem menší. To znamená, to, co se tam děje, tak třeba, aby jsme teda se nedostávali na půdu lidský reprodukce, já jsem z výzkumního ústavu živočišný výrob, mě jsou přeci jenom blížší třeba prasata. Takže prasete, spermie, než potká vajíčko, tak musí urazit v tom pohlavním traktu té prasice 1,40 m. Jo. To je v poměru k velikosti spermie maraton, vážení. Jo. A teď za 30 minut to má ta spermie hotový. Neznám černocha, který by uběhl maraton za 30 minut. Zatím. A ten prostor je obrovský. To znamená, jak oni se tam najdou. Tak první je, že ta spermie, to se ví teda u myší, u lidí to prozkoumaný není. Tyhle ty věci se u lidí zkoumají docela
dost špatně, protože je to takový impertinentní, bych řekl. Ale u myši je to jasný, tam ve chvíli se ten myšák s tou myší spáří, tak tý myši začne týct vlastně tím pohlavním traktem vnitřkem větší množství tekutiny a ta spermie jde proti proudu. Takže to je první, jenomže tam někde jde proti ní jde vajíčko, že jo, tady jdou ty spermie a kdyby ty spermie šly jenom proti proudu, tak prostě to vajíčko minou a projedou až na druhý konec a tam vyběhnou někam do pánevní dutiny a je s nima amen. Takže musí být jasný, že musí hledat ještě dál, protože musí najít to vajíčko. Takže směr, základní směr mají daný a překvapivý je, že spermie jdou za teplem. Tam, kde je vajíčko v tom vejcovodu, v tom traktu pohlavním, tak tam je teplej, tam je ten pohlavní trakt teplejší. Není to tím, že v tomhletom místě by se to ohřívalo, ale je to tím, že předtím se to ochladí. A třeba u králíka je na začátku vejcovodu a v místě, kde je to vajíčko, jak je rozdíl 1,5 stupně Celsia, u prasete je to míň a u lidí zase to, já nevím, že by to někdo změřil tohleto, ale spermie je schopná na vzdálenosti 1 mm zjistit tepelný rozdíl 0,001 stupně Celsia. Prostě permanentně měří teploty a jede a má to jako když hrajou malí děti, že jo, přihořívá, přihořívá, zima, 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 hoří, jo. To je stejný princip. Ale zase ve chvíli, kdy se ta spermie dostane na to nejohřátější místo toho vejcovodu, tak ví, že tam někde je to vajíčko, ale ještě pořád ho nemá. To jenom ví, že tady má zastavit prostě, že jo, jde proti proudu, jde za teplem a zjistí, ano, tady je nejteplejc, dál už je zima, zima, tak tady musím zastavit a tady budu hledat to vajíčko. Ale to vajíčko musí o sobě dát v téhle chvíli vědět. A to byl velký hon na tyhle ty látky, které dávají vědět o sobě spermiím z vajíčko, co tam posílá za chemické látky. Šlo se taky po mylných zjistil, při pokusech vyšlo, že třeba spermie jdou za mentolem, což jsou větrový bonbony, jo. Pak se zjistilo, že to je omyl teda. Ale tutovka je, že jdou po progesteronu. Progesteron je hormon, který obklopují vajíčko. Tady máme vajíčko, tohle je zrovna prasečí, s kterým my děláme u nás v laboratoři. A on je obalený takovým hrozným buněk, to by bylo velký až ke stropu a tam někam za zeď a tady dolů, někam k podlaze, jo, takovej chumáč. A ten chumáč pouští ten progesteron. A ta spermie jde za zvýšenými hladinami progesteronu prostě. Ve chvíli, kdy přestává, když zahne třeba a šla by někam stranou, tak ví, že toho progesteronu najednou nepřibývá, tak úplně zblbne, začne klíčkovat prostě a z tohletoho klíčkování vystřelí náhodným směrem. Když ji to vystřelí ve směru stoupajících koncentrací progesteronu, tak pokračuje v krasojízdě. Pokud náhodou to vystřelí špatným směrem, tak zase za chvilku začne bláznit, začne se kmitat na jednom místě a ho tam teď zase vystřelí. Nakonec se jí to povede a nakonec teda dojde k tomu, že to vajíčko najde. Nevíme všechno. Víme, že spermie mají chuťový receptory. Ty samý receptory, který my máme na jazyku, aby nám chutnal třeba glutamát v těch čínských polívkách. Tak to samý mají na sobě spermie. Jestli jim vajíčko chutná po čínský polívce, nevím, ale prostě jdou za tím, jo. Takže to je příroda. Příroda si nikdy nevěší všechno na jeden hřebík, má tam spoustu pojistných mechanismů. A kdyby náhodou ten progesteron selhal, tak ho možná vychutná, že ho nemůžeme. Myslelo se, že ho vyčíchá taky právě, když v tom byly ve hře ty mentoly a dokonce tam byla vůně z konvalinek jednu chvíli v podezření. Taky to byla mylná stopa. A další velký omyl, který se traduje, tak tohle to je, jsem si vypůjčil, nebo lépe řečeno, ukradl z jedné skvělé americké genetické učebnice, ne tak starý. A tam se ukazuje, že když spermie oplozuje vajíčko, vajíčko je tady, tedy tohle to je vajíčko, tady je spermie, je to zase úplně špatně namalovaný, jo. Jednak by tady měl být ten chumáč těch buněk, ten tam chybí. A jednak ta spermie by měla být mnohem menší. Ale co je tady namalovaný, je, že když ta spermie to vajíčko oplodní, a to, ta dědičná informace je tady mateřská, tady je otcovská ze spermie, takže ta spermie odhodí bičík, který jí pomohl, aby se tam dopravila, takže ho prostě nechává venku, jo.
Tohle to je nesmysl, který se objevil někdy až v 60. letech. Ještě 1920 se to psalo v učebnicích úplně správně. A dneska i Richard Dawkins, kterýho možná tady mnozí vzýváme, že jo, je to velký guru té evoluční biologie a tohle všeho, tak to mají ve svých knížkách špatně. Dokonce i laureáti Nobelovy ceny ve svých přednáškách to mají špatně a tvrdí, že spermie odhazuje bičí. Není to pravda, tady mám důkaz. Tohle je snímek z elektronového mikroskopu. Tohle to je vajíčko, to je jeho povrch tady a tohle to je vlastně cytoplazma vajíčka. A tenhle ten lalok tady, tak to je vlastně dědičná informace hlavička spermie. A tohle to, co tady vidíme, takový ten klacík, jo, tak to by, kdyby se to bývalo nepřeřízlo, protože se to řezalo na velmi tenké části, tak by to pokračovalo někam tam, až za zeď, Bůh ví kam. Tak to je ten bičík. Takže vidíme, že ten bičík tam zůstává. Ve hře jsou totiž tyhle ty ďupky tady, to jsou mitochondrie, které vlastně to jsou takové buněční elektrárny, které ti spermie vyrábějí energii, aby ta spermie mohla teda se pohybovat a mohla oplozovat to vajíčko, mohla ho vůbec najít. A my víme, že, nebo donedávna jsme si mysleli, že skutečně po tatínkovi žádný mitochondrie nedědíme. Jo? Aby se to vysvětlilo, proč po tatínkovi nedědíme žádný mitochondrie, oni mají svoji vlastní dědičnou informaci, malou, ale svoji, přeci jenom mají. Tak, aby se to dobře vysvětlovalo, tak se to vysvětlilo tím, že prostě ten bičík tam je vyhozený ven a ty mitochondrie tam prostě zůstanou venku a nedostanou se tam. Depak, ty jsou tady, to jsou oni, i se svojí dědičnou informací se dostanou do oplozeného vajíčka a to vajíčko je potom sežere, prostě má takový speciální s takovou skartovačku, prostě tím to prožene a ty mitochondrie jsou v háji, protože jsou opotřebovaný. Ta spermie, jak jsme si říkali, potřebuje se pohybovat, vyrábí spoustu energie, přitom si ty mitochondrie poškodí, takže ta jedinečná informace je vlastně šrot těch mitochondrií a to oplozené vajíčko nemůže potřebovat, takže si je prostě vytřídí, vyhodí je ven, zničí je. Tak. Takže tohle to je, když je všechno OK, tak to následně běží tak, že máme oplozený vajíčko. Jo? Tady máme dvě dědičné informace. To je taky, říká se, že ta otcovská je větší a mateřská je menší, podle toho, že se to pozná. Jo? Zároveň další poučka říká, že to, co je blíž tady týhletý bulce, který se říká polový tělísko, tak to je mateřská. A tato by měla být dál, tak je otcovská. Jo. Takže tady vidíte, že se ty dvě pravidla navzájem popírají. A všichni embryologové vám řeknou, že když mají v takhle oplozeném vajíčku říct, která dědičná informace je od tatínka, která od maminky, tak je nejlepší si hodit korunou, protože všechny ty poučky selhávají. Takže takhle jsme vypadali hned první den nebo první okamžik našeho vzniku a za 24 hodin jsme se změnili takhle. My jsme strašní lenoši. Taková slepice, kuřecí zárodek za těch 24 hodin vyrobí 60 000 buněk. Savci, včetně člověka, vyrobí dvě buňky. 24 hodin se s tím páráme. Tak. A tohle vážení byl jeden z nejdůležitějších okamžiků našeho života. Jo? Wolpert, laureát Nobelovy ceny, říká, že ani den narození, ani den svatby, dokonce ani den úmrtí není nejdůležitějším dnem našeho života. Ale nejdůležitějším okamžikem našeho života bylo, když jsme měli 4 buňky. V téhle chvíli se probouzí naše dědičná informace. Do téhleté doby spala. Tam je mateřská a otcovská, ty geny tam jsou, ale spěj, nic nevyrábějí. Geny normálně vyrábějí ribonukleovou kyselinu jako návod pro výrobu proteinů, ale tady prostě do 4 buněk u člověka a u prasete. V tom jsme si 50-50 s pašíkama. Takže zase jsem doma, že jo? Tak do té doby nic. Je zajímavý, že třeba taková myš to vydrží jenom 2 buňky a pak už ty geny musí zapnout. A my si ukážeme, že takhle vypadá 8buněčný embryo a v této chvíli začínají geny fungovat prasat, kozám, ovcím a krávám do bytku. Jo.
a králíkovi až v 16 buňkách. 16, 4 buněčný dělení musí vydržet králík, než si smí zapnout geny. Ale kdybychom si je v tomhletom klíčovém okamžiku nezapnuli, tak tu nejsme. To je opravdu zásadní moment. Dokonce někteří bioetici říkají, že lidský život začíná v tomhletom okamžiku. Nikoli oplozením, ale v tomhle okamžiku, kde se probouzí naše dědičná informace. Tak to jsme u těch osmi buněk. Pak vznikne takovýhle útvar, který mu říkáme morula. Já když to vykládám studentům, tak říkám, většinou my mám přednášku v pátek, tak říkám, jestli si chce, se říká kompakce tomuhle tomu, já říkám, jestli si chcete vidět kompakci na vlastní oči, tak počkejte, až bude babička pít buchty. Protože až to tam dá na ten pekáč, tak ty buchty jsou tam s mezibuchtovými prostory, což jsou tyhle ty mezibuněční prostory. A když to ta babička vyndá z té trouby, tak jí to krásně kompaktovalo, mezibuchtový prostory zmizly. A navíc se ty buchty rozdělily na ty vnitřní, co nemají ty opečený kraje. A na ty rohový, že jo, s těma opečenýma krajema. A to je tady taky. Tady máte buňky, které jsou uvnitř, které jsou obklopeny jinýma buňkama. A pak jsou tady buňky, které komunikují s vnějším prostředím. Ty buňky, které komunikují s vnějším prostředím, z toho budou plodový obaly, z toho se nám nic nezbyde v podstatě. A my vznikneme z toho, co je uvnitř. To znamená z těch buchet, co nemají ty opečený kraje. A pak se tam začne tvořit takovýhle útvar, říkáme mu blastocysta. Tady je to vlastně dutá koule, vyplněná tekutinou. Ta koule má průměr zase desetinu milimetru, je to všecko strašně malinkatý. Má to nějakých 150, maximálně 200 buněk. A je to teda dutý a na tom vevnitř je takovýhle pupík, dejme tomu 40-60 buněk. Zatímco zase z toho, co je tady na obvodu, co dělá obal tý mičudy vlastně, když si to tak představíme, tak z toho budou ty plodové obaly, tak my jsme vznikli z toho pupíku tady. To jsou buňky, z kterých bude vznikat ten jedinec. A v téhle chvíli to embryo signalizuje matce, že je přítomný, aby ta matka s ním počítala, aby se na to připravila. Tohle to embryo pořád ještě volně putuje tím pohlavním traktem, není nikde přichycený a připravuje se k jednomu z největších výkonů, který jsme podali ve svém životě. Začíná pumpovat, začíná se zvětšovat, začíná do sebe nasávat tekutinu. Tady máme, to jsme my, jo, tady je ten pupík a tohle jsou ty plodové obaly. To embryo se může nafouknout na trojnásobek své původní velikosti, takže už má 0,3 milimetru. Jsme povyrostli, že jo, rázem. A presuje to zevnitř a nakonec vyleze z toho obalu, který mu říkáme zona pelucida. To je secakra pevný materiál, to je jakýsi pancíř, který do té doby to embryo chránil. Ale teďka to embryo se potřebuje spojit s tělem matky a ten pancíř mu v tom brání. Takže to embryo musí vylíst ven z té neuvěřitelně pevné hmoty. A to nechápu, jak toto embryo dokáže vůbec. To je obrovský, obrovský výkon roztrhnout teda ten obal a vylíst. Takže všichni jsme to zvládli, jinak bychom tady nebyli. Můžeme být na sebe pyšní. Takhle vypadá ta blastocysta, která se zbavila toho obalu. Teď už je připravená si sednout na děložní sliznici, spojit se s matkou a začít od ní přijímat živiny. A tady takhle si to malíř představuje, že jo, zase z toho nemáme přímý nějaký přenos. A ten zárodek musí dát vidět matce, že tam je, ale protože půlku dědičné informace zdědil po tatínkovi, tak pro tu matku je to cizorodej jedinec. A její imunitní systém by ho za normálních okolností poznal jako cizáka a zlikvidoval by ho. To znamená, to embryo jeho úkolem je dát matce vědět, aby ta matka ho začala tolerovat, její imunitní systém, aby to embryo nezničil. Zajímavý je, že ta matka se připravuje na příchod toho embrya a měří jeho kvalitu. Jakmile je to nějaký chcípáček, tak ta matka tu přípravu odflákne. A to embryo má výrazně snížený šance na to, že se uchytí a že se bude dál vyvíjet.
Takže já teďka, jestli se mi to povede, tak bych vám to ukázal, jak to vypadá v reálu. Tak, už jedem. Takže tohle je silně zrychlený, tady proběhne zhruba týden, jo, na tomhletom. Nelekněte se, chvíli se nám to tam přehází, protože tam se mění živný rostok. Tohle to jsou embrya vzniklý v oplození ve zkumavce. Vidíte, že se nedělej, že to je zápas pro to embryo rozdělit se na několik buněk. Jo, takže třeba Bčku to jde dobře, Ačko se taky snaží, Háčko taky není špatný, jo. Pochvalme je. Jo. Takový ječko třeba, teď se nám to tam zpřeházelo, a teďka teda za chvilku budou ty buchty tam splývat, jo, na tom pekáči, na háčku, podívejte se, už to pomaličku se dostává do jedné hmoty. Tak, už to tam je, už to. A teď se začne tvořit ta dutinka a začne se to nafukovat. A teď tam vidíte dole, je tam vidět ten hrozínek těch buněk, z kterých bude ten budoucí člověk. A teď to embryo pumpuje, aby se dostalo ven z toho obalu. Občas pukne a znova se dopumpuje. Ačko taky se pokouší, že jo. Dčko, tomu to je taky dobře. A háčko jako první vlastně vylízá ven. Takže tohle máme všichni za sebou. Je to jedna z nejúžasnějších věcí, které já si umím představit. A je to úžasný, ale my o tom stále ještě nevíme všechno. Prostě ten proces vzniku jedince, ať je to myš, prase nebo člověk, tak má spoustu neznámých. Řekněme si, že hodně dlouho jsme se drželi té myši, protože jsme mysleli, že všechno běží jako u myší. Já si pamatuju, když došlo k té první velké deziluzi, když se ukázalo, že myš není vhodný, že se v mnoha směrech liší a není vhodný model. Charles Thibault, francouzský embryolog, na jedné konferenci řval na celou takovouhle posluchárnu, že myš není savec, protože prostě se chová úplně jinak, než bychom si přáli. Takže já jsem říkal, že nedědíme mitochondrie, nedědíme po tatínkovi. Mitochondriální dědičnou informaci dědíme jenom po mamince. To platilo ještě, myslím, před půl rokem. A to je na tom úžasný. Já vždycky, když mám přednášky pro studenty, tak zhůsta začínám přednášku a říkám studentům, víte, jak jsme si před 14 dny říkali, že jo. Tak to zapomeňte. Momentálně to neplatí a uvidíme, jo, krásně to říká profesor Černý na přírodovědecké fakultě, ten začíná přednášky tím, že říká, půlka toho, co přednáším, není pravda. Protože nevím, která půlka to je, zkouším všechno. Takže mitochondriální DNA, ta se dědila jenom po matce, než se v Americe našli rodiče, kde ty tátové těm dětem něco předávají. Jo. Takže tady máme mitochondrie, otce jsou žlutě, že jo, táťka je tady taky žlutě, mamka je tady modře a její mitochondrie teda taky modře. Všimněte si, že tahle ta dcera zdědila mitochondrie jenom po matce, ale tyhle ty dvě holky zdědily, tahle ta třetí taky, nebo to je kluk, že jo. Takže tyhle ty tři děcka zdědili namíchaný mitochondrie jak od táty, tak od mámy. Popřeli prostě všechny ty poučky, které jsme studenti to museli psát, kdo to napsal, že to je takhle, tak dostal 5, že jo. A jede to ještě na další pokolení. I ty další pokolení můžou dostávat vlastně smíchaný mitochondrie. Jak je to tam zařízený? Proč to někdy takhle selže? Nevíme. Netušíme. Tohle je taky. V Austrálii se narodili děcka a všechny okolnosti toho porodu naznačovaly, že jsou to jednovaječný dvojčata. Jo. Jedna okolnost tomu nesvědčila, že to byl kluk a holka. Což teda u jednovaječných dvojčat vůbec nebejvá. Jediný možný vysvětlení je, že bylo jedno vajíčko oplozený dvěma spermiema, o čemž víme stoprocentně, že takhle oplozený vajíčko se nemůže vyvíjet. Jo. Tohle embryo to nečetlo, ty knížky.
A prostě zachovalo se úplně nesmyslně, rozdělilo se na dvě a ještě si skorigovalo tu svoji dědičnou, protože tam jsou tři sady dědičné informace v tomhletom embryu na začátku. Jo? To je fatální kombinace. S tím se nedá žít. A to embryo si to nějak spravilo, jo? Tady mám otazník s vykřičníkem, protože fakt nevíme. A narodili se jednovaječný, dvojčata různého pohlaví. Jsou dva takový případy popsaný. Jo? Ale my do toho šťouráme. My tomu nerozumíme a šťouráme do toho. A úspěšně, jo? V mnoha případech. Takže říká se 17%. Já myslím, že už je to dneska možná někde přes 20. Párů v ekonomii, heterosexuálních párů, homosexuálních párů, to je 100% zatím, teda ty nemůžou mít děti zatím. Ale ani každý pátý heterosexuální pár, který se snaží o to mít děti, tak mu to nemusí být dopřaný. Jo. Ty, studentům se tohle těžko, ty jsou v tom věku, kdy si ještě říkají hlavně nebo těhotně, že? Ale postupem času se dostanete do situace, kdy zjistíte, že vám to tak moc by nevadilo, že by se otěhotnělo. A bohužel každý pátý pár se dostává do situace, kdyby si přáli otěhotnět a nedaří se to. A v té chvíli teda nastávají velký problémy. Představa, že obyvatelstvo třeba subsaharské Afriky, že tam je průměrný počet dětí 5 až 6 na rodinu, jo? Ale neplodnost je 40%. Ty plodný to doženou potom, jo. Takže je, tam je to taky obrovský. Takže léčba neplodnosti je dneska skutečně biznis, který kvete. Protože když chcete mít děti a nemůžete, tak byste prodali poslední košily, abyste ty děti měli. Takže tenhle ten chlapík Robert Edwards za to dostal v roce 2010 Nobelovu cenu. Bohužel už na tom byl zdravotně, takže příbuzní říkali, no, dědeček možná ví, že to dostal. Jako, jo. Takže ten, a jeho kolega s týptou, ten se toho vůbec nedožil. Ale už v roce 78 se narodilo první dítě ze zkumavky. Ten Edwards to vůbec neměl jednoduchý. Jo. Prostě ve chvíli, kdy on se rozhodl, že bude vynalízat nebo vyvíjet metody pro léčbu neplodnosti v oplození ve zkumavce, tak všichni se drželi za hlavu a říkali, chlape, vy jste se zbláznil v těch 70. letech. Máme populační explozi, měl byste vyvíjet nový antikoncepční prostředky, aby se zmírnila populační exploze. Ten Edward si do toho nedal mluvit a tady máme to první dítě ze zkumavky, takhle vypadala ta Luisa Brownová, když se narodila, takhle vypadala, když jí bylo 40. Vidíte, že nechřadne teda rozhodně, že se jí daří dobře a je myslím, dvojnásobná matka. Zajímavý je, že není první matka ze zkumavky, teda, která porodila děti. Její ségra, která byla mladší a byla taky ze zkumavky, tak ta pak porodila v 15, takže ta jí předběhla tu Luisu Brownovou. Takže asistovaná reprodukce nebo techniky asistované reprodukce nebo ART, jak se to zkracuje, tak se říká, že dneska je řešení pro 3% párů, to znamená zdaleka ne všichni, kteří mají problémy s početím, tak se můžou dočkat dítěte a nemusí skončit na těch klinikách asistované reprodukce, kde se ty děti ze zkumavky dělají. Ale poslední prognózy říkají, že do 20 let 20% párů bude závislých na tomhletom oplození ze zkumavky. Jo? A nepomůže to všem, úspěšnost je asi 30%, což tak odpovídá úspěšnosti nechráněného pohlavního styku. A narodilo se více jak 8 milionů lidí z asistované reprodukce. Dneska je to zhruba, když si vezmete, že to jsou 3%, tak když máte ve školní třídě 30 dětí, tak máte docela slušnou pravděpodobnost, že jedno z nich je počatý ve zkumavce. A v některých zemích je to víc. Dánsko třeba. Takže tam je toho opravdu hodně. To oplození ve zkumavce je, nedělá se ve zkumavce už dávno a in vitro je ve skle už se to taky nedělá, dělá se to všechno v takových speciálních plastových nádobkách. A v podstatě to je primitivní, vemete vajíčka, který dozrály v těle tý nastávající maminky, vemete spermie u toho tatínka, smícháte to, dáte to
inkubátoru a druhý den se na to podíváte a když tam vidíte ty dvě tubky, jak jsme si je ukazovali, jedna mateřská dědičná informace, druhá otcovská, korunou si hodíte, která je která, pokud byste chtěli vidět, která to je, tak je jasný, že je oplozeno, nechá se to vyvíjet dál a prostě pak se to přenese. Tady je vidět, jak se získávají ty vajíčka. Tyhle ty injekce, to jsou názorně znázorněný nebo schematicky znázorněný hormonální injekce, který ta matka dostane v přípravě na tu asistovanou reprodukci. To je děsivá hormonální kůra, kterou ta žena musí projít. To je prostě všechno otočené na hlavu tam. Jo? A tady je vidět teda ovárium, jak vypadá. Vidíte tyhle ty černé fleky, které tady jsou, tak to jsou právě ty váčky s těma dozrávajícíma vajíčkama. Normálně tam dozrává jedno, tady jich může dozrát třeba 15. Že jo? Takže ty poměry jsou tam opravdu abnormální a pro ten organismus je to obrovská zátěž. Je to zátěž i pro kapsu těch lidí, kteří to podstoupí, protože to rozhodně není laciná záležitost a spoustu věcí si i zdravotní pojištěnec tady prostě doplácí. Tak, tyhle ty dozrálý vajíčka těsně, než by se uvolnili a spěchali by vstříc, nebo šli by, loudali by se vstříc těm spermiím, tak jsou vlastně napíchnutý ty váčky s těma vajíčkama, jsou napíchnutý. Tady tenhle ten bílej čumprdlík, co tam vidíte, tak to je hrot jehly, který je tam napíchnutý a odsaje se vlastně vajíčko s tekutinou, která ho obklopuje a ten embryolog se tam v tom pohrabe. Říkali jsme si, že to vajíčko má asi desetinu milimetru, ale má kolem sebe ten mrak buněk, takže se to nehledá zas tak špatně. Stejně tak ten tatínek si pak odejde s nějakým hambatým časopisem někam stranou a vrátí se se zkumavkou, se spermatem a pak se to teda smíchá. Kultivuje se to právě v takových plastových nádobkách, tohle to je ten obsah, toho je asi jeden kubík. A může, dřív se to kultivovalo právě do těch čtyřech buněk a pak už se to dávalo těm maminkám, protože se předpokládalo, že čím dřív to je v těle toho člověka, tak je to lepší. Dneska se to právě kultivuje to, co jsme si tady pouštěli ten týden. A jsou tam teda ty blastocysty, které se potom přenášejí tý pacience do dělohy zpátky. Dneska je snaha přenášet jedno embryo, aby se tam nevyvíjeli dvojčata, trojčata, nedej bože čtyřčata. I když v Americe se narodili osmerčata po asistované reprodukci. Jo. Ta paní s tím nejdřív byla slavná, pak se zjistilo, že má doma ještě 6 dalších dětí ze zkumavky, že je single na sociálních dávkách a v té chvíli byla persona non grata. Někdy to nepomůže. Někdy smícháte vajíčka ze spermií a neděje se vůbec nic. A pak dochází k tomu, že se ta spermie tam prostě vpíchne injekcí. To znamená, tohle to měří desetinu milimetru. Tady je ten pancéřový obal té zóny pelucidy, jak jsme si říkali. Takže za tento tady ten embryolog přicucne opatrně. Ta zóna pelucida to udrží. V té chvíli se vám to vajíčko nemůže hnout a můžete mu ubližovat, jak vás napadne. A z druhé strany si vezmete dutou kapiláru, ostrou, do té nasajete jednu spermii a tu tam normálně píchnete, vytáhnete tu kapiláru, ta spermie tam zůstane a je oplozeno. Jo. Takže takhle se dneska rodí celá řada dětí. Ten pudíl dětí, který vznikají touhletou injekcí spermie do vajíčka, tak je nevýznamný. A v jednotlivých zemích se odvíjí od toho, jak zdravotní pojišťovny platí tedy za to normální smíchávací in vitro oplození, anebo za to píchnutí. Pokud je pro ty špitály výhodnější to tam píchnout, dostávají za to víc peněz, tak si vždycky najdou příležitost, aby si to odůvodnili a ta spermie se tam píchla, aby se na tom víc vydělávalo. Takže tady se můžeme podívat, jak teda se liší to naše umělé oplození od toho přírodního. To přírodní máme nahoře, no. Takže tam je vajíčko s tím mrakem buněk, je tam červeně jedna spermie, se tam dokodrcala, že jo, našla ho, teda vyčeníchala, vleze tam způsobně i s bičíkem, to je tady správně namalovaný, jo, a vyvíjí se to.
tady to je ta situace, kdy se smíchá vajíčko s tou hordou spermií. Vidíte, že ty spermie z toho ožerou ty buňky obalový, takže to vejce je za chvilku holý. Ty spermie jsou tam na něj nalepený, mrskají těma bičíkama. Někdy vám to roztoče jako káču tu vejce prostě úplně. A nakonec tam jedna vleze, ona umí za sebou přibouchnout dvířka, aby tam ostatní nemohli, docela složitým způsobem. A je to oplozený a tady je ta injekce, to znamená, vytáhnete si jednu, to říkají ty embryologové, říkají, hele, někdy na to nemáš čas, ale někdy, když máš trochu víc času, tak se ti tam klepe 10 spermí. A ty teda máš jednu vybrat a máš to tam píchnout. Jo. Říkali to, někdy si říkáš, tak tuhle, nebo tamhle. Takže to tam píchne i s bičem, že jo, to tam dá způsobně pohoda. Už to jede. Tak. Asistovanou reprodukci oplození ve zkumavce můžou absolvovat a absolvují lidé, kteří nemají s početím žádný problémy, ale mají v rodině třeba dědičnou chorobu, mají v rodině cystickou fibrozu, hemofílii, dyšenou svalovou dystrofii. A v té chvíli, přestože by mohli hrát genetickou ruletu, Mendelovy zákony říkají, že pokud táta nese vlohu pro tuhletu chorobu a máma nese vlohu pro tuhletu chorobu, tak dítě s tou chorobou se narodí s pravděpodobností 1:3, ale kdo by to chtěl hrát, že? Takže tady ta asistovaná reprodukce nabízí to, že se vytvoří embrya ve zkumavce, z těch embryí z každého se odebere 1 nebo 2 buňky, toto embryo krásně přežije, protože má rezervu. Na těch buňkách se udělá analýza genetická. Tam se zjistí, jestli tohleto embryo teda je ten smolař, který s pravděpodobností 1:3 vyfasoval poškozený geny od obou dvou rodičů, nebo není. A vybere se to embryo, z kterého se narodí zdravý dítě. Takže tohleto takzvaná předimplantační genetická diagnostika zase není žádnej žhavá novinka. Poprvé se to dělalo v roce 1990. A dají se s tím dělat velké věci. Tady to vidíte nahoře, jo? Tady se odsucne ta buňka z toho embrya, tady ji máme, šoupne se genetikům, oni to tam zanalyzujou a řeknou vám, jak to je. A tady jsme u sourozenců Nashových. Molly Nashová se narodila s takzvanou Fanconiho anémií. To je dědičná choroba, porucha krvetvorby, porucha imunitního systému. Tyhle ty děti může zachránit transplantace kostní dřeně, ale pokud tam není vhodný dárce kostní dřeně, tak je to s nima hodně špatný a většinou žijou do 10. roku věku, víc ne, a většinou je zabije nějaká infekce, protože ten imunitní systém jim prostě nepracuje. A ta Molly Nashová zdědila po rodičích Fanconiho anemii. Ty rodiče nevěděli, že každý z nich nese gen pro Fanconiho anemii. Sami byli zdraví. A ta Molly vyfasovala tu chorobu s pravděpodobností 1:3, prostě v té ruletě to na ní patlo špatně a nebyl pro ní dárce kostní dřeně. A ti Nashovi chtěli mít další dítě a báli se, že bude mít taky Fanconiho anemii, takže podstupovali tu předimplantační genetickou diagnostiku, vždycky otestovali to embryo. Někdy to byla smůla, protože tam se prostě zdraví, nebo embryo, z kterého by se narodilo zdraví, dítě nenašlo. Nebo se tam takový embryo našlo, přenesli ho paní Nashový, ale paní Nashová neotěhotněla. A je potom teda s tou Molly už to bylo hodně špatný a ty doktoři, když teda ty Nashovci se pokoušeli o další dítě, tak oni říkali, my můžeme udělat ještě jednu věc. Kromě toho, že otestujeme to embryo na to, jestli bude nebo nebude mít Fanconiho anémii, tak ho můžeme otestovat na to, jestli bude vhodný dárce kostní dřeně pro tu Molly. Šli byste do toho, Nashovi do toho šli a takový embryo se tam skutečně našlo a narodil se z ní Adam Nash. To je ten malý kluk tady. A z jeho pupečníkový krve, transplantací pupečníkový krve Adama Nashe se povedlo zachránit Molly Nashovou. Takže ta Molly se uzdravila. A tom bylo zajímavé to, že Britové, to bylo v Americe, a Britové na to reagovali tím, že tohle v životě nepovolej. Proč? Protože je tady taková zásada, že člověk by měl přijít na svět proto, aby naplnil svůj osud. To, co chce, a ne jako pro splnění účelu pro někoho jiného. A oni říkají, a tady bylo tohleto pravidlo, který formuloval už Immanuel Kant,
tak bylo porušený, lidská důstojnost byla porušená tím, že Adam Neš přišel na svět vlastně jako lék pro Molinešovou. Nakonec to dopadlo dobře, nakonec Britové dneska to povolujou, ale trvalo to 5 let, než si to ta jedna rodina britská, která byla v podobné situaci, vysoudila. Takže vidíme, že se dostáváme vlastně do situace, kdy si musíme klást otázku, že něco umíme a jestli smíme dělat všechno, co umíme. A to jsou otázky poměrně složitý. Komplikuje se to třeba tím, že jak pohlavní buňky, tak embrya můžeme zamrazit. Můžeme je uložit do tekutého dusíku do teploty -196 stupňů Celsia a ty tam vydržejí třeba 1000 let. Nic se s nima nestane. Pro ně se zastavil čas. Okolo ten čas běží. A přináší to docela nepříjemný situace. Tadle je spíš úsměvná. Zjistilo se v Americe, že dozorci z basy chodí s bandastičkama z práce a zajímali se teda ti kontroloři, co nosejí v bandastičkách a zjistilo se, že tekutej dusík a v tekutém dusíku spermie zmražený. A to mafiánů, který byli zavřený na doživotí. Tak se to vyšetřovalo a zjistilo se, že manželky těch mafiánů chtějí mít s těma mafiánama děti, ale protože tátové jsou za mřížema, tak si zaplatili ty dozorce, aby tam propašovali tu soupravu na mražení spermatu a ty mafiáni posílali zmražený spermie ven. A teď se řešilo před soudem, jestli doživotní vězení platí jenom pro toho mafiána nebo i pro jeho spermie, jestli ty směj ven. Soud došel k závěru, že basa na doživotí platí i pro spermie. I ty musí zůstat za katrem a byl konec. Takže tady jsme se ještě mohli zasmát. Tady nám ten úsměv zmrzne na artech. To je příběh Natalie Evansové a Howarda Johnsona. Chodili spolu, chtěli mít děti, nešlo to. Navštívili lékaře a bohužel se zjistilo, že Natalie Evansová má nádorový onemocnění, který si vyžádá poměrně razantní léčbu. Chemoterapii, radioterapii a po této léčbě Natalie Evansová asi děti už nikdy mít nebude. Takže ten pár se rozhodl, že předtím ještě absolvuje oplození ve zkumavce, embrya si nechá zmrazit a až se Natalie Evansová uzdraví, tak se embrya rozmrazí, přenesou se Natalie Evansové a ona porodí děti Natalie Evansové a Howarda Johnsona. Všechno to proběhlo OK, vznikly embrya, zamrazily se, Natalie Evansová se léčila, vyléčila se, uzdravila se a zažádala o rozmražení embryí a o jejich přenesení, aby mohla mít děti. Mezitím se s ní Howard Johnson rozešel. A pro to, co se smí dělat s těmi zmraženými embryí, musí být souhlasný verdikt obou dvou biologických rodičů. A Howard Johnson řekl, se slečnou Evansovou, já jsem se rozešel a děti s ní mít nechci. Takže já ten souhlas nedám. Natalie Evansová to dala k soudu s tím, že říká, to je jediná šance, jak já můžu mít biologicky svý děti. Takže já trvám na tom, že chci, aby ty embrya byly rozmražený a já jsem s nich ty děti měla. Všechny soudy, až po Evropský soud pro lidský práva ve Štrasburku, všechny verdikty byly jak přes kopíra. Ano, rozumíme tomu, cítíme se slečnou Evansovou, ale musíme respektovat i práva Howarda Johnsona a dokud on nedá svůj souhlas. Není možný, aby ta embrya byla přenesená slečně Evansové. V Británii tehdy platil zákon, že embrya se smí skladovat v tekutém dusíku jenom 4 roky a po vypršení tyhle ty lhuty musí být embrya zničena. Takže ta lhuta proběhla, embrya byla zničena a Natalie Evansová nikdy svoje biologické děti mít nebude. Dneska se mrazí vajíčka především z jiných důvodů, než jsou tyhle ty zdravotní. Říká se tomu nemedicínské nebo nemedicínský důvody pro kryokonzervaci, čili zmražování, nebo sociální kryokonzervace. To jsou mladé ženy, které si uvědomují, že v 45 už není nejlepší věk na početí dítěte, ale momentálně rodinu neplánujou. Buď plánujou kariéru, nebo nevidějí vhodného partnera, s kterým by chtěli mít děti, takže si nechají vajíčka zamrazit.
s tím, že až přijde ten čas, až bude ten vhodný tatínek, tak prostě ty děti mít budou. Dneska některé velké firmy ve Spojených státech jako firemní benefity platí svým zaměstnankyním v reprodukčním věku zmražení vajíček. Aby ty holky mohly pro ně hákovat těch 100 hodin týdně, že jo, nebo víc, a nemuseli se rozptylovat něčím tak marginálním, jako je rodina. Je tohleto v pořádku, nebo to není v pořádku? Ve Velké Británii zvedli 4letý limit na 10, což teda pro dámy, které si ve 20 nechají zmrazit vajíčka s tím, že v 45 si z nich pořídí rodinu, je docela komplikace. Takže teď tam běží proces, aby se to prodloužilo. Uvidíme, jak to dopadne. A jsou tady i námezní matky. Jsou ženy, které nemůžou donosit dítě nebo nechtějí donosit dítě, aby si neskazili figuru, a radši si na to někoho najmou. Nebo jim nezbývá, než si někoho najmou. Jsou země, kde to je upravený, Kalifornie třeba, kde to je legální. Jsou země, kde to upravený není, Česká republika, kde to není ani povolený, ani zakázaný. A tak se ví, že za 250 až 300 tisíc si můžete někoho najmout a on vám to donosí. Asi znáte ty filmy, kdy ty matky porodějí cizí dítě a nemůžou se ho vzdát a teď jsou to... To není to nejhorší, co se může stát. Stalo se v České republice, že námezní matka, epileptička, neřekla, že užívá antiepileptika. Užívala je i během těhotenství. Narodilo se těžce postižený dítě, který nechtěla ani ta námezní matka, ani biologičtí rodiče. Skončilo v ústavu. Takže zase, byly tady snahy tohleto legalizovat, že jo, neprošlo to. Jestli to je správně, nebo to není správně. Tohle je taková zvláštní otázka. Možná jste zvyklí, že si odsaď z těch přednášek odnášíte odpovědi na spoustu otázek. Já vám garantuju, že si bych byl rád, kdybyste si odsaď odnášeli otázky, na kterých si budete sami hledat svoji odpověď. Já se o to snažím i třeba u svých studentů, protože si myslím, že tyhle ty etické otázky, na to není univerzální prostě návod, co je správně. Takže se dostáváme konečně ke genetickému vylepšení. My tady máme něco, čemu říkáme genetická léčba, nebo genová terapie se tomu říká odborně. A genová terapie, ta je jasná. Pro ty zásahy do dědičné informace to není nic novýho. Velmi brutálně umíme zasahovat dědičné informace nejrůznějších organismů od mikrobů až po toho člověka už hodně dlouho. A i tyhle ty brutální, jednoduché metody přinesly překvapivě dobrý výsledky. Takže máme nový plodiny, jo, takzvaný geneticky modifikovaný. V Evropě je to skoro sprostý slovo, ale svět jako s tím pracuje a je s tím spokojený. Máme nový léky a nový materiály, které jsme získali díky genetickým úpravám. A máme i děti vyléčené z těžkých dědičných chorob právě tou genovou terapií. To se všechno odehrávalo metodama, které byly skutečně velmi jednoduché a velmi primitivní. A ta genová terapie zase není žádná novinka. První genovou terapii udělal William French Anderson ve Spojených státech v roce 1990. A dneska jsou děti, jako je tohleto děvče, který trpí spinální svalovou dystrofií, tak to jsou děcka, který by normálně ve 2 letech leželi bezvládně a umírali by. Tomuhle děcku je 5 a běhá. Není to 100%. To dítě není vyléčený úplně, ale řada fatálních problémů prostě se povedlo dát stranou, dejme tomu. Jo. Takže ta genová terapie je úžasná věc. A proti té genové terapii asi by málo kdo protestoval. Protože řekněme si, že genovou terapii si můžeme definovat tak, že na začátku je ten člověk nemocný, na konci je zdravý. Na začátku trpí on a jeho okolí, společnost vynakládá velké prostředky na jeho léčbu. Na konci on je nějakým způsobem zdravý, uleví se těm jeho blízkým. A vyplatí se to i té společnosti, protože najednou prostě ta náročná léčba není zapotřebí. Genové vylepšení je situace, kdy na začátku jste normální a na konci máte nějakou novou, nenormální, nepřirozenou vlastnost, kterou vám má ti příroda do vínku nedala. A to už je věc,
proti který tady, když se zeptám, kdo je pro genový vylepšení, tak asi se nezvedne les rukou, že jo? A já vám ukážu, že ta hranice mezi genovou terapií a genovým vylepšením není tak ostrá, jak jsem to teďka tady nastínil. Tohle je normální. Takhle se umírá na tetanus. Když se potkáte s baterií tetanu, tak budete umírat v křečích, při kterých doslova praskají kosti v těle, protože ty svaly mají takovou sílu, že to ty kosti nevydrží. A my všichni, jak tady jsme, doufám, máme nepřirozenou vlastnost, že nemůžeme být nakaženi bakterií tetanu, nedostaneme tetanus, protože jsme očkovaní. A v očkování jsme získali naprosto nepřirozenou vlastnost. Jsme vylepšeni. Všichni, zaplať pánbu za to, chraň Bůh, aby si to někdo vykládal, že jsem proti očkování. Naopak. Jo. Takže vidíme, že imunitní systém si tímhletím způsobem vylepšujeme naprosto běžně a vůbec nám nepřijde, že to je vylepšení. Jo. Využití medicíny pro kosmetický účely. Teď nemluvíme o nápravě rozštěpu patra nebo následků úrazu. Teď se bavíme o tom, když si někdo nechá něco tu zvětšit, tu zmenšit, znáte to. Jo. To je vylepšení, protože jsme si ta společnost má nějaký ideál, který se ještě mění. Podívejte se na barokní obrazy, že jo, na ty boubelky. Tam těžko by dneska mohly běhat pomalu asi jako modelky. To je vylepšení. Je to obrovský biznis a nikomu to nepřijde, nikdo to neodsuzuje, že jo? Kdo ví jak. A dokonce i do mozku si necháme šahnout a vylepšujeme si ho. Protože jsou léky, které jsou určené lidem, kteří jsou nemocní, mají třeba Alzheimerovu chorobu a aby ten jejich duševní propad nebyl tak rychlej, tak užívají léky. Ale našli se fiškusové, kteří si řekli, no a co se stane, když já Alzheimera nemám a začnu to teda užívat? Nebo jsou léky, které pomáhají dětem, kteří mají hyperaktivitu a poruchu soustředění. Takže dneska na amerických univerzitách podle některých průzkumů 40% študáků zobe léky určený hyperaktivním dětem a dětem s poruchama pozornosti, protože se jim potom líp učí na zkoušky. Někteří to berou dokonce před mejdanem, aby tam byli vtipný. Já jsem říkal americký studenti, já svýho času jsem si dělal na přednáškách průzkum. Zeptal jsem se studentů, na začátku jsem se ptal, kdo ví něco o duševním dopingu, léky? Studenti říkali, neslyšeli jsme. Pak říkali, no, slyšeli jsme, ale nevíme, neznáme nikoho, kdo by to bral. Pak říkali, no známe někoho, kdo to bere, ale my to nebereme. Medici to brali většinou, že se k tomu dostali a měli ještě pocit, že to budou mít pod kontrolou. A ve chvíli, kdy na jedné nemenované univerzitě se mi začaly po této otázce holky hrabat v kabelkách a říkali, moment, my se koukneme, jak se to jmenuje. Tak se neptám. Takže bere se. Bere se i na středních školách, duševní doping běží. Nedělejme si iluzi, profesoři a docenti a asáci taky dopujou. Jo. Ty zas dopujou modafinil, který je proti narkolepsii, to je, abyste nemuseli spát, aby vám stačili 2 hodiny denně a stihli jste výuku, výzkum, psaní grantů, že jo, zkoušení a ještě třeba vás taky viděli doma. Tak. A proč teda nesáhnout do DNA, proč si nevylepší DNA? Takže Arthur Kaplan, významný bioetik, říká, nikdo není dokonalý, tak proč nebýt lepší? Proč si nevylepšit smysly, paměť, imunitu, metabolismus? My třeba neumíme vitamin C a musíme si chodit pro ty citrony a pomeranče a jabka, že jo. Většina savců to umí. Takže kdybychom si to tam vrátili, tak zelenáři přijdou v okše. Takže já se obávám, že na otázku, kdy začne genové vylepšení, je pozdě. Protože vše nasvědčuje tomu, že běží cosi, čemu se říká genový doping. A ten genový doping Lee Sweeney, který na tomhletom poli dělá výzkum, tak říkal, že vlastně v roce 2003 publikoval práci o tom, jak zvětšil potkanům svaly a ty potkany měly obrovskou sílu a podávali nadpřirozený výkony přímo.
a zvonili mu v laboratoři telefony neustále. A on myslel, že mu budou volat lidi s dystrofií svalovou, aby jak se vyléčej. A protože bylo před olympiádou v Aténách, tak mu volali trenéři sportovců, jestli by se to nedalo sehnat a jestli by se to ještě do Aten stihlo to těm sportovcům dát. Jo. Takže ten říkal, že podle něj ty Atény jsou poslední olympiáda, kde ještě nebrali medaile geneticky dopovaný sportovci. Protože u toho sportu vám stačí, aby ten efekt byl minimální, dočasný. A tomu sportovci, který zhusta teda umí něco vzít a hodit to hodně daleko, jo, nebo hodně rychle utíkat a tím to víc toho většinou neumí, tak mu nedochází, co riskuje všechno. A jemu jedno, zdravotní následky ho nezajímají v té chvíli. To je rozdíl proti genové terapii. Tam musí být ten efekt razantní, dlouhodobý a musí to být bezpečný. U sportovního dopingu žádný z těch požadavků neplatí. Takže tam už to asi běží. A běží to navzdory tomu, že ty metody, jak jsme si říkali, byly velmi primitivní. Ty genové, to počátky genového inženýrství můžeme přirovnat tomu, že si stoupnete v naprostý tmě s brokovnicí před stodolu a vystřelíte. A protože brokovnice má rozptyl a stodola je velká, tak se někam trefíte. Naše DNA je taky velká. V každý buňce jí máme 2 metry. Takže trefit se tam někam, jo, není až takovej kumšt. Jde o to nenapáchat mnoho škod, že? Takže když se to dělalo, když se dělala ta genová terapie těmi klasickými dřevními metodami, tak třeba Alan Fisher v roce 2000 vyléčil 12 kluků z poruchy imunity dědičný. A 3 ty kluci dostali leukémii a jeden na to zemřel, protože právě ten ozdravný gen se zapasoval do té dědičné informace někam, kam neměl. Jo? Protože nad tím neměl kontrolu. A vážení, v současné době prožíváme naprosto zásadní revoluci. Venku zuří genetická revoluce. Většina lidí o tom asi nemá valný povědomí, což je velká chyba. A je to jeden z důvodů, proč já jsem sem dneska přišel, protože aspoň vy teda, až budete odcházet, tak vás snad přesvědčím, že ta revoluce opravdu zuří. Protože to, co dneska umíme s dědičnou informací, tak před 7 lety byla science fiction. To si nikdo neuměl představit a dneska je to jako houska na krámě a kluci a holky na přírodovědeckých fakultách a na jiných školách, na VŠHT a v Suchdole, na Hnojárně a všude, tak s tím dnes a denně dělají. A vůbec jim to už nepřijde, že to je zázrak. To přijde nám staříkům, který pamatujeme ty dřevní metody. Takže ten systém, ta revoluce se jmenuje CRISPR-Cas9, nebo zkráceně CRISPR. Je to zkrátka z tohohle šíleného názvu anglického, ani ho nebudu tady číst, ono je to jedno. Kopírovali jsme to od bakterií. Bakterie se tímhletím systémem brání proti virům. Umějí ty viry rozstříhat na malé kousky a zlikvidovat je. A umějí si v té dědičné informaci viru najít přesně vybrané místo, kam šmiknou. A právě tenhle ten systém, kdy ta bakterie umí najít dědičné informace přesně vybrané místo a šmiknout tam, tak ten člověk ho kopíroval. Takhle to vypadá. Tohle to je ono, tady je dědičná informace, tohle to modrý, to je DNA, takhle se tady rozpojí. A na 2 místech se to šmikne a vznikne tam vlastně něco, čemu říkají genetici dvojitý zlom. A způsob, jakým ten systém vlastně najde v těch 2 metrech přesně vybrané místo, tak to je daný malým řetízkem takzvaný ribonukleový kyseliny. To je ten čmuchací pes, který vám najde to přesně vybrané místo. Řeknete mu, běž a čmuchej a on to najde, že jo. A dovleče tam sebou ty nůžky, které to šmiknou. V podstatě to funguje podobně, jako když máte ve Wordu, když si necháte najít, že jo, najdi, vystřihni, vlož, nakopíruj. To samý můžete dělat dneska s dědičnou informací. Před 7 lety nepředstavitelná věc je dneska realitou, a dovoluje to dělat s tou dědičnou informací, tady to máme ještě jednou ve schématech, můžete si to buď tam udělat díru a ten gen vyřadit z činnosti,
A nebo si na to přesně vybrané místo, ne jako ten Ellen Fisher, že se tam ty geny někam napasovaly a pak ty kluci měli leukémii. Ne, vy si řeknete, tady to chci mít zabudovaný. A tam to taky bude. Takže tenhle ten systém funguje. Zatím nefunguje úplně stoprocentně a nejvíc mají všichni strach z toho, že se ten pes přeci jenom někam zatoulá na těch 2 metrech a dovleče ty nůžky, kam neměl. Občas se to stává. Je to vzácný, je to čím dál tím vzácnější, jak se ten systém vylepšuje, ale 100% jistotu bohužel zatím nemáme. A od roku 1997 je přijatá takzvaná ovětská deklarace, která v článku 13 říká, já to teďka přečtu, zásah směřující ke změně lidského genomu, lidský dědičné informace, lze provádět pouze pro preventivní, diagnostické nebo léčebné účely, a to pouze tehdy, pokud není jeho cílem jakákoliv změna genomu některého z potomků. To znamená, nesmíme změnit, můžete v tom člověku, když on má poškozený geny, tak mu můžete v kostní dřeni tam udělat opravu, aby se jeho krvinky chovaly tak, jak mají a imunitní systém mu fungoval. Ale nesmí se vám stát, že když je to chlap, tak v jeho spermích bude ta chyba opravená a když je to ženská, tak v jejich vajíčcích bude ta změna opravená a že jejich děti tuhle tu změnu zdědějí. To ovětská deklarace zakazuje právě proto, že jsme nikdy neměli jistotu, že tam kromě té chtěné změny uděláme nějakou nechtěnou, vznikne tam nějaký průšvih a ten by potom zdědili děti, vnuci, pravnuci, prapravnuci a už by se toho nikdy nikdo nezbavil. Tak právě proto máme ovětskou deklaraci. A ve chvíli, kdy se objevil ten CRISPR, který najednou tu střelbu do stodoly zaměnil za výkon hodnej Viléma Tella, tak začali vědci si klást otázku, jestli ta ovětská deklarace, jestli se nepřežila. Jestli ten článek 13 máme tam nechat, nebo jestli není čas neuzrál, aby jsme ho náhodou zrušili. A tenhle ten člověk, který se jmenuje Jiang Kui-he v Číně, tak ten došel k závěru, že ten čas nastal. A na konci roku 2018 na něj nejdřív prasklo a pak on to i ohlásil, že se v Číně narodili 2 děti, který mají upravenou dědičnou informaci cíleně a to tak, že to mají ve všech buňkách, včetně svých budoucích pohlavních buněk. A budou to tedy předávat svým dětem a ty to budou předávat svým dětem a ty to budou předávat svým dětem. A narodili se teda v tom listopadu, byly ohlášený narození 2 děvčat. V červenci se narodilo 3. dítě, což má být údajně kluk. Takže máme minimálně 3 lidi na tomhle světě, který mají cíleně upravenou dědičnou informaci s tím, že tahle ta změna je ve všech buňkách jejich těla a bude se dědit, budou zdědějí všechny děti, které tyhle ty lidi budou mít. Obávám se, že ty 3 to jsou ti, o kterých víme, a že je to špička ledovce. Takže co ten Jiang Kui-he tam udělal? On si vzal vajíčko, vzal si spermii a k té spermii přibalil ten CRISPR, ty nůžky, s tím čmuchacím psem. Ten čmuchací pes našel gen CCR5 a ty nůžky ten gen CCR5 šmykly a poškodili ho. Gen CCR5 je součástí, nebo je aktivní v buňkách imunitního systému, takzvaných T-lymfocytech, a přes protein, který se podle tohoto genu vyrábí, tak ten protein je na povrchu těch bílých krvinek a tenhle ten protein zneužívá jako vstupní bránu do těch bílých krvinek virus HIV. To znamená, pokud vy máte vyblokovaný gen CCR5, nemají vaše bílé krvinky bránu, kterou by do těch bílých krvinek vlezl virus HIV-1 a vy jste vůči viru HIV-1 imunní. To uměla udělat už příroda, taky to udělala. 1% lidí ze severní Evropy, severní Německo, Dánsko, Švédsko, prostě tyhle ty skandinávské země, 1% lidí zdědilo poškozený gen CCR5 od obou 2 rodičů a tihle ti lidi nemůžou dostat se infikovat virem HIV-1. Je to takzvaná mutace Delta 32, tam vypadlo 32 písmen genetického kódu. Jo. A
Zároveň se ale ví, že tyhle ty lidi jsou zvýšeně náchylní k západonilské horečce. Západonilská horečka, název ukazuje, že to je jakási exotická choroba někde u Nilu. Loni v prázdninách na to umřeli 3 lidi v České republice, takže to není zas taková exotika. A zároveň, když máte poškozený gen CCR5, tak máte vyšší šanci, že když dostanete chřipku, že budete mít těžké problémy a skončíte na jipce, jo, pod kyslíkem. Takže ten Jiang Kui-he říká, ano, u nás na venkově 30% venkovanů je HIV pozitivních, mají problémy se zaměstnáním, s lékařskou péčí a tohle. Já to vyřeším. Já udělám Číňany rezistentní vůči viru HIV1, tím to bude vlastně vyřešený a já budu slavný. Že? Takže ten Jiang Kui-he v první řadě nenapodobil mutaci Delta 32, tak jak ji mají Skandinávci. On tam někam šmiknul. Ty jedný holce teda poškodil oba dva geny, jak od otce, tak od matky. Ale jestli to bude fungovat jako ochrana proti viru HIV1, nevíme. A u toho druhého děvčete se mu to povedlo jenom u některých buněk. To znamená, ta holka má buňky, které mají normálně CCR5 funkční a minimálně do části jejich bílých krvinek virus HIV klidně vleze. Jak je na tom ten kluk, třetí dítě, netušíme. Jo. Padělal svolení technického etické komise a já nevím, co všecko. Takže jednu chvíli se spekulovalo o tom, jak dopadne. Vypadalo to, že může dostat i trest smrti. Teďka poslední zprávy z Číny říkají, že dostal 3 roky natvrdo a 3 miliony jianů, což je necelých $500,000. To on lehko zaplatí, on má 4 prosperující genetické firmy. Další 2 spolupracovníci dostali 2 roky a rok a půl, ten třetí to dostal s podmínkou, zase nějaký pokuty. A je tam spousta zajímavých věcí na tom. Za prvý, těch lidí, kteří to dělali, bylo 10. Zavřený budou 2, jeden to má s podmínkou. Mě osobně šokovalo zdůvodnění, nebo za co byli odsouzeni. Ty lidi nebyli odsouzeni za to, že ohrozili ty 3 děti nějakým nežádoucím vedlejším zásahem do dědičné informace. Oni byli odsouzeni za to, že udělali zákroky, asistovaný reprodukce, jak jsme si je tady ukazovali, to je to píchnutí spermie do vajíčka, a nebyli lékaři. Kladu si otázku, kdyby to teda to, co udělal Jiang Kui-he, udělal lékař, tak by to bylo v pořádku. Ten by ten zákon neporušil. Takže časopis Nature ve svém komentáři Číňany pochválil, jak se k tomu chlapácky postavili. Další komentáře už tak střícný nejsou. Jo. Proč je Nature, který je vyhlášený časopis, najednou tak benevolentní? Protože ten Jiang Kui-he poslal, když to ještě nikdo nevěděl, kromě 50 dalších lidí, jak tady za chvilku si ukážem, tak poslal článek o tom, co udělal do časopisu Nature. Časopis Nature to odmítl publikovat, ale nezveřejnil, že se dozvěděl o této hrůzné věci. To se nechali pro sebe v redakci Nature. Stejně tak časopis Journal of American Medical Association, další špičkový lékařský žurnál v tomhle případě. To věděli, ale neřekli ani popel. Jo? Takže představa, že to se může stát jenom v Číně, tak není úplně správná. Denis Rebrikov v Rusku oznámil, že on teda udělá tu mutaci Delta 32, že on to neudělá tak humpolácky jako ten Jiang Kui-he. A navíc tomu bude mít všechny svolení ruských úřadů, takže to bude všechno OK. Teď se mu to nějak tam zašmodrchalo, takže zase chce dělat slyšící děti neslyšícím rodičům. Jo. Takže a dalších minimálně 50-60 lidí vědělo, že to ten Jiang Kui-he připravuje. Nikdo neřekl ani popel. Z dochované korespondence se dochovaly maily, kdy když Jiang Kui-he oznámil, že se narodili ty děti, tak zpátky šla zpráva congratulations, blahopřejem. Tam bylo domluvené, že jeden americký profesor z Jiang Kui-he na Hainanu založí kliniku, kde se tohleto bude dělat na kšeft. A arabské kliniky mailovaly Jiang Kui-he, hele přijeď, nauč to ty naše doktory, ať to můžeme rozjet.
To znamená, vážení, tady evidentně není jeden blázen, který utekl z blázince a provedl to, ale je tady početná skupina lidí, kterým to až tak nevadí a nevidějí v tom něco až tak špatného. To je jedna věc. A druhá věc je, že se rýsuje poptávka. Takže ve chvíli, kdy jsou tady lidi ochotní to dělat a vědí, že na tom vydělají a je poptávka, tak otázka, jestli se to dá zastavit, je, myslím si, zodpovězená. A historicky víme, že když jsme se pokusili zastavit rozvoj nějaké technologie, tak jsme zhusta nebyli úspěšní. Jo? Leo Szilard říkal před druhou světovou válkou, jestli se domluvím s 16 atomovými fyzikama, nebude atomová bomba. Hiroshima a Nagasaki jasně ukazují, že se nedomluvili. Jo? Paul Berg a další genetici v 78. svolali do Asilomaru konferenci, kde říkali, hele, začíná něco, čemu se začíná říkat genový inženýrství. Nesednem si a neproberem to, jestli se v tom má pokračovat. Tak si sedli, pobesedovali, ale evidentně to pokračuje. Že? A ten Robert Edwards, který dostal 2010 za první dítě ze zkumavky Nobelovu cenu, když začínal, tak to dělal v Cambridge, kde tenkrát dělal Jim Watson, spoluobjevitel dvojitý šroubovice DNA. A když přišel Edwards na čaj a sušenky do té místnosti, kde si to tam všichni chroupali a usrkávali, jo, tak Watson praštil s šálkem a odcházel, protože říkal, že s člověkem, který dělá takovýhle prasárny v jedné místnosti, čaj nepije. Dneska, do dneška se narodilo 8 milionů dětí, víc jak 8 milionů dětí ze zkumavky. Jo, a těm nejstarším jsou ročník 78. Takže šance, že to zarazíme, bohužel obávám se, že budeme citovat Járu Cimrmana, že můžeme o tom vést spory, můžeme s tím nesouhlasit, ale to je tak asi všechno, co s tím můžeme udělat. Takže proč já si myslím, že ke genovému vylepšení zákonitě musí dojít, je to, že člověk je velmi zvláštní zvíře. Všichni živočichové, kteří když mají lepší životní podmínky, tak mají víc mláďat. Víc se rozmnožujou. Člověk nikoli. Člověk, když má víc, se má líp, tak má méně potomků. Logicky. Protože chce, aby se ti potomci měli stejně dobře, jako má, se má on. To znamená, že ty musí mít vzdělání, aby měli dobře placený job. A on do těch dětí musí investovat. A ne málo. A při tyhle ty velké investici do těch dětí to utáhne normální rodina u jednoho, u dvou dětí, ale ne u osmi. To se prostě nedá. To znamená, tohle je jeden z důležitých důvodů, proč teda dochází k tomu, že upřednostňujeme investice do potomků před počtem potomků, když je nám líp. A to genové vylepšení je velmi dobrá investice, nebo může být velmi dobrá investice, protože se může ukázat, že teda můžete, ty lidi budou výkonnější, budou méně nemocný, možná budou inteligentnější a budou úspěšnější, budou vydělávat víc peněz a budou do svých dětí moc víc investovat. Takže odolat té nabídce bude hodně těžký. V první fázi můžou přijít s tím, že řeknou, podívejte se, gen BCRA1 je gen, který když máte mutovaný, tak ženy, než se dožijou 70, tak mají 60% pravděpodobnost, že onemocní rakovinou prsu a 40% pravděpodobnost, že onemocní rakovinou ovárií. Gen BRCA2 50% pravděpodobnost rakoviny prsu a 20% rakovina ovárií. To jsou ty rodiny, kde to prostě běhá, kde na tu rakovinu umřela maminka, babička, teta, sestřenice. A teď vám někdo přijde a řekne, vám se má narodit děcko a bude to holčička. Já vám garantuju, že tam do toho oplozeného vajíčka šahnu. Ten gen opravím, co se u vás dědí. Ten stačí, abyste zdědili od jednoho z rodičů tu mutaci. Dvě jsou letální. A nic takového už ve vaší rodině nebude. Když tohle nabídnu stovce rodin, který mají tu zkušenost s tou rakovinou v rodině, tak nevěřím, že 100 rodin jako jeden muž a jedna žena řeknou, ne, to mi nechce. Nevěřím tomu.
Další, jako v přírodě je spousta pojistek proti nádorovým onemocněním, který my jsme nedostali. Velryba, to je 30 tun masa, která žije 300 roků. Víte, co to je za pravděpodobnost šancí k rakovině? To je nějaký buněk, to je nějakýho času. A ty velryby nechcípou na rakovinu. Aby ne, protože mají úplně jiný systém opravy poškozený DNA, než máme my. To samý slon, že jo? Tak ten teda těch tun nemá tolik a nežije, žije tak těch 70, dejme tomu. Ale rakovinou netrpí, protože gen, který u nás hlídá rakovinu, tak ten on má 16krát. Když se mu jeden polá, když se poláme jeden nám, tak jsme v háji, když se jemu poláme jeden, tak jich má ještě 15. Hraboš lisí, ten by měl, nebo rypoš lisí, to je hlodavec, který by měl žít 7 let. Nejstarší rypoši lisí, který jsou chovaný v těch koloniích uměle, tak jim je 45 a není na nich vidět známka stárnutí. O rakovině nelze hovořit vůbec. Takže všechno tohle to by šlo. Fyzická zdatnost. Silný jako bík a právě tolik chytrý, jak říkal jeden můj kamarád. Tak to, co vidíte nahoře vpravo, já to ukážu, tak to udělala příroda, jo? Tam mu vypadlo z jednoho genu, tomu skotu vypadlo 11 písmen genetického kódu a takhle vypadá. Hovězí Schwarzenegger, že jo? Ale jsou lidi, kteří se s tím narodějí, no a pak můžete teda vydělávat těžký peníze dráhovou cyklistikou, jo? Protože trénujete teda, ale ty ostatní, kdyby se přetrhli, tak prostě takovouhle muskulaturu mít nebudou, jo? Tohle to je kluk, který se narodil, rodiče jsou bývalí východoněmeckí sprinteři na 100 metrů a ten zdědil tuhle tu mutaci od obou dvou rodičů. Na tom děcku není nic špatně, akorát má sílu příšernou úplně, jo? A osvalený teda příšerným způsobem taky. Tohle zařídit, to je jednoduchý úplně. Zvýšení výkonu mozku. Vážení, tato myš má jenom přidaný plyn u jednoho genu, který je v mozku. A tyhle ty myši jsou si pamatuju, pětkrát víc než normální myši. Pětkrát. Jo? Takže jestli někdo čet třeba Růže pro Algernon, tu povídku, tak tam ta myš, která má zvýšenou inteligenci, tak ta je 3,5krát chytřejší než normální myši. Jo? Tak tady už jsme tu science fiction z roku 50, myslím, dávno, dávno překonali. A je to jenom zvýšení výkonu jednoho genu. Možná studenti před státnicema, že si říkají, že by to chtělo teda zvýšit výkon tohoto genu. Nechtějte to, ty myši jsou neuvěřitelně ustrašený. Protože si pamatujou všechny nepříjemné zážitky a bojejí se, kdy to přijde znova. My si neumíme představit, jak je prýma zapomínat. Všechny ty průšvihy, trapasy, jo. Tohle to zapomenout je strašně fajn. Ale šlo by to, jo. Takže to budoucí geneticky vylepšené lidstvo může tyhle ty geny z generace na generaci hromadit jako genetický kapitál. A tam se to rozjede, těžko říct. George Church z Harvardu říká, že teď můžeme dělat revoluci v evoluci. Že poprvé vlastně se člověk evoluce neběží samospádem, ale my do toho můžeme vstoupit a můžeme do toho se napřít. Takže jak se do toho můžeme napřít? Já vám teďka představím dva úplně šílený scénáře a přísahám, že si nemyslím, že ani jeden z nich nenastane. Jako, věřím tomu, jsem optimista. Jo. Ale aby jsme věděli, čeho se máme bát a na co si máme dávat bacha, tak je tady představím. Takže první scéna. Rozdělení lidstva. Tady se objeví skupina lidí, kteří prostě do toho budou investovat, budou mít ty prachy. Ty jejich děti budou teda úspěšnější, vylepšenější, budou mít ještě větší prachy. Do svých dětí budou investovat ještě víc. A nakonec se nám populace rozdělí na dvě části. Většina těch vlastností je tam tak, že ty průměrných je nejvíc, podprůměrných je málo a nadprůměrných taky málo, ale my tady budeme mít ještě jakousi elitu, která bude v mnoha směrech nadprůměrná, ale bude jich málo. A teď si představte, že několik generací investujete do těch svých potomků. Teď už jste někam dospěli, že jo? Teď už to má ten genetický kapitál nahromaděný. A ten váš kluk nebo ta holka se zakouká do sousedovic kluka nebo holky, který vůbec vylepšený nejsou, protože ty chudáci buď to na to nemají, anebo to z nějakých pofiderních etických důvodů odmítají. A teď máte šanci na vnoučata,
kde se to naředí. Kde ten nevylepšený tam vnese ty obyčejný nevylepšený geny. Strašný, ne? Tak se to dá udělat tak, že tihleti nevylepšení se s těmi vylepšenýma už nebudou moc rozmnožovat. To není těžký. To by šlo už dneska zařídit. A najednou tady máme dvě populace, které se spolu nemůžou rozmnožovat. Jestli si vzpomenete z hodin biologie, tak biologický druh je někdy jednoduše definován jako skupina živočichů nebo organismů, které se mezi sebou můžou ještě rozmnožovat. Tady bychom měli dva druhy lidí, kteří by se spolu rozmnožovat nemohli. Najednou bychom měli lidstvo rozdělený na tu elitu a tu neelitu. A po několik generací intenzivního vylepšování by ten rozdíl v těch dědičné informaci mohl být dost velký. Vemte si, že od šimpanze nás nedělí genetická propast. A jak my na ně koukáme, na ty šimpanze? Dáme jim volební právo, pas a já nevím, co všechno. Nedáme jim ho prostě. A dají tito vylepšení. Jak budou tito vylepšení koukat na tyto nevylepšené? Nebudou na ně koukat hůř, než my dneska koukáme na šimpanze? Zase jedna otázka, kterou si budete odnášet domů. Já na ní odpověď neznám. A plán B je možná ještě šílenější. CRISPRy totiž dovolujou porušit Mendlovy zákony. Mendl říká, že když máte červenou kytku a bílou kytku, tak vám může vzniknout růžová kytka. A když budete křížit dvě růžové kytky, tak se vám tam zase objeví červená, bílá a růžový. Dokonce v poměru 1:2:1. Takhle to tomu Johanovi Gregorovi na těch harachách tam vycházelo. Ale my můžeme pomocí těch CRISPRů udělat takovou variantu genu, že Johann Gregor neplatí. A ve chvíli, kdy vy upravíte tu dědičnou informaci tak, že tyhle ty budou červený, protože mají upravenou tu dědičnou informaci a budou se křížit s bílejma, tak budou vznikat jenom červený, který když se mezi sebou budou křížit, tak budou vznikat zase jenom červený. A i kdyby se tihleti křížili znova s bílou, tak zase všichni potomci budou červení. Prostě ta vloha, říká se tomu mutagenní řetězová reakce, ta vloha se bude tou populací jenom šířit. To už nepůjde vzít zpátky prostě. A teď si vemte, že ty vylepšení si řeknou, no ale to, jak my jsme vylepšení, to je to nejlepší, co může to lidstvo potkat. Pojďte si to všechny ty vylepšený geny udělat tímhletím takzvaným gene drivem, aby ať se spáříme, s kým se spáříme, tak ti potomci budou jenom vylepšení. A pak budeme mít to lidstvo. Tady je to, jak se to šíří, že jo, tam je klasická dědičnost tady nalevo. Vidíte, že ta vloha se tam kdo ví, jak nerozmáhá, pokud nenese nějakou výhodu. No a tady se to přepíše, prostě ta populace. Takže pak budeme mít většinu lidí vylepšených, ať chtějí nebo nechtějí, a jenom někde v nějakém refugiu, prostě nějak na samotě u lesa, na odlehlých ostrovech budou žít nevylepšení lidé, než se tam ti vylepšení dostanou a taky to přemažou. Takže jak jsem říkal, já doufám, že ani jedna z těchto věcí nenastane. Závěrem si dovolím říct, že genové vylepšení už dneska je technicky možný a dělá se na něm. V dohledné době bude bezpečný, bude po něm poptávka, ta už je dneska, a vytvoří se nabídka. Takže genovým vylepšení nebude možný bránit a stane se všední realitou. Jak to s lidstvem dopadne teda, jestli chcete takovou předpověď, já jsem si ji připravil, půjčil jsem si ji od Denisa Waitleyho a ten říká, doufej v to nejhorší, nebo v to nejlepší, počítej s tím nejhorším a připrav se, že stejně budeš překvapený. Děkuji vám za pozornost. Jízda. Doufám, že jste plní dojmů, plní dotazů. Máme tady nějaký dotaz z publika, než přejdeme na ty elektronické? Aha,
Dobře. Skvělý. Všechno jsem vysvětlil, není se na co ptát. Tak tamhle nahoře máme, tak chvíličku. Geniální auditorium, vynikající přednášející, jak jinak to mohlo dopadnout. Já se pokusím vám dát jednu nebo dvě otázky. Nejdřív začnu tou lehčí. To znamená, znečištění to byl začátek vaší přednášky. Jaké jsou vlivy, které působí na lidskou neplodnost? To znamená, já jsem přesvědčen, že je to znečištění životního prostředí. V té Africe tam je to ještě infekční pohlavní choroby. Ty to dělají hodně. Kapavka, syfilis, tohle to všechno léčený šamanskými metodami, tak k tomu významně přispívají. U nás je to zřejmě opravdu komplex vlivů životního stylu, životního prostředí a dalších. Ale řekněme si, že lékaři často říkají prostě dobře, my víme, že ti manželé nebo partneři jsou neplodní, ale co je tam špatně, my v podstatě nevíme. Jo? Takže souhlasím s váma, že prostě znečištění životního prostředí je určitě jeden z významných faktorů, který do toho promlouvá. Děkuju. Druhá otázka. To je ze závěru vaší přednášky. Já si myslím, že to vlastně vypadá velmi špatně, kdyby jsme do toho šli tak, jak jste to vysvětlil. Ale já jsem přesvědčen o tom, že vlastně ty geny, jakože o genetice toho vím dost málo, ale jsem přesvědčen, že jakoby prodlužovat určitý modely, které jdou jakoby do nekonečna, že to je trochu špatně. A to je jakoby lineární aproximace. A já si myslím, že ta příroda to nedopustí. To neznamená, že se do toho člověk nepustí a nenabije si na konci, jo. To je jako... Jste slyšel, nebo určitě jste viděl, film Planeta Opis. A to bych řekl, že to je o tom, kde je. Já myslím, že tuhle tu situaci daleko líp spodobňuje film Gattaca, který nevím, jestli někdo viděl, ale tam už se pohybuje, ten film se odehrává v době, kdy vlastně být nevylepšený není normální. A z té páry a společnosti uzavírají se vám některé možnosti a tahle situace se před náma rýsuje. Že ten vývoj nemůže jít do nekonečna, no člověk se pořád ještě vyvíjí. Evoluce člověka neskončila, ta pořád ještě pokračuje. Dokonce se nám pořád ještě zvětšuje mozek. Jo. Takže jako tvrdit si, že jsme někde na konci, nejsme. Určitě ne, ale ono je taky otázka, když si řekneme vylepšení, tak bychom si měli říct, tohle je dobře a tohle je špatně. Tohle chceme, aby tam bylo a tohle nechceme, aby tam bylo. Jo? A ani tohle není jednoduchý. Příklad, bipolární porucha, jo? Bývalá maniodepresivní psychóza. Vincent van Gogh, Ernest Hemingway, Schubert. To byli lidi s bipolární poruchou, jak když je vyšije. Jo? Schubert umřel hladem v depresích v blázinci, protože měl takovou depresi, že se nedokázal najíst. Ale když měl manickou fázi, tak skládal jako bůh, že jo? A tak dále, a tak dále. To má genetický background. Může jednou lidstvo se dohodnout na tom, že teda nebudeme mít lidi s bipolární poruchou. Mít bipolární poruchu není žádná sranda a žít s člověkem s bipolární poruchou taky není žádná legrace. To nejsou jenom deprese. V manické fázi jeden chlapík, který ho znám, tak vybral rodinný úspory a koupil křišťálový lustry, protože mu to přišlo jako fantastický nápad. Rodině už míň teda. Jo. Takže představme si, že tohle zlikvidujeme. Bude to lepší to lidstvo? Co když přijdeme o Hemingwaye, Schuberty a Van Goghy? Ono to není jednoduchý říct, co je dobrý. Ale to neznamená,
že ti lidi neřeknou, tohle já považuji za lepší, tohle chci, tohle si u vás objednávám, a oni řeknou, jak se prosím, tady to máte na stříbrném talíři. Já nevím, já se pohybuju ve vědeckém prostředí skutečně už asi 35 let, jo, a v té vědě potkáte lidi skutečně velmi různorodýho ražení. A třeba jako opravdu těch normálních, jo, tak si nejsem jistý, že to je reprezentativní vzorek populace úplně, jo. A když jsem se tady zmínil o Georgi Churchovi, tak ten má 100 postdoků ve své laborce, to si neumím představit. Jo. A teďka nedávno s ním byl rozhovor a ptali se ho, jak je vybírá. Jo. A on říká, že pro něj jsou nejlepší takzvaní neuroatypikálové, on tomu říká. Jo. To jsou takový mírně nebo více švihlí magoři, kteří jsou geniální v té genetice, ale jestli jim náhodou neuniká něco z toho, co ostatní lidi vnímají daleko ostřejc, jo. To si nejsem jistý. Ten Jiang Kui-he myslel, že bude oslavovaný, že bude národní hrdina. Tak pojďme na otázky elektronické. Jarda se ptá, zda jsou známé nějaké nekalé pokusy v Česku a případně nějaké? Nevím, bych to musel hlásit. Otázka druhá. Od Davida, je technicky možné provést genetické úpravy na již dospělém jedinci, například nějakým virem, který zapíše upravenou DNA do většího počtu buněk? Už jsme si ukazovali, genové terapie se dají dělat. Spousta genových terapií už dneska není cílená na dědičné choroby, ale na léčbu nádorových onemocnění. A na tom se dělá hodně i v České republice. Jsou tady běžejí klinické zkoušky a tam jde o to právě změnit dědičnou informaci těch nádorových buněk tak, aby se dali snáze zabít. Jo? Takže dělá se to. Je to možný technicky a využívá se to a pro bohu líbí účely. Do třetice elektronická je tady. Taková diskotéka trošku, ale je možné genetickou manipulací prodloužit život? Budeme ano. Díky genetice nesmrtelný? Nesmrtelný nevím, ale prodloužit život lze. Lze prodloužit život myším vodost. A právě George Church už teďka prodlužuje život psům. A říká, že pro lidi, že to je otázka jenom času. Že si myslí tak, že do 15-20 let, že by mohlo být hotový. Jo, a tam jde o to, vlastně, tam se neblokují geny, tam se vnášejí geny. Většinou jsou to geny pro nějaký úklid čurbesu, který vzniká v buňkách metabolismem, protože ty metabolity často poškozují buňku, takže aby se tam nějaká uklízecí četa, taková buněčná, která tam udělá pořádek. Jde to. Tak, živý dotaz? Mrtvé dotazy tu doufám nemá. Tady. Děkuji. Já bych měl takový možná trošku zvláštní dotaz, ale musím ho trochu uvíst. Když jsem četl o nějakém pokusu, kde šlo o nějakého hada, který není jedovatý, má svého predátora, ten predátor ho žere a ten had předstírá, že je jedovatý, když se mu to nepovede, tak si lehne na záda, ukáže bílý břicho a vypustí smrad tlejícího se masa, protože ten predátor to nežere. A vědci udělali pokus, že tedy vzali vajíčka tohohle hada, dali to do terária, tam se teda začali líhnout, když se začali líhnout, tak jim ukázali toho predátora a ty mladí háďata napůl ještě v tom vajíčku udělali to samé, leli si na záda a vydechli to tlející maso. To znamená, že musí mít někde v DNA informaci o tom, aby poznali, že tohle je ten predátor a co musí dělat. A mě zajímá, jestli máme nějaký výzkum, co se týká buď to zvířat, nebo i lidí, kam si v DNA ukládáme takovéhle informace, kde jsou a jestli jsme schopni to rozkodovat a poznat, kde to tam je.
Tohleto se ukládá na několika úrovních. První je ta, že to máme přímo, nebo ti živočichové to můžou mít napsáno přímo v dědičné informaci písmeny genetického kódu. A pak je ještě takzvaná epigenetická dědičnost, což jsou ty obaly, ty DNA, a ty určují, jak se ten gen bude chovat, jestli pojede na plný plyn, nebo jestli bude brzdit a tohleto. A tady vlastně ta reakce, když ty rodiče jsou vystaveni nějakým podmínkám a musí nějak reagovat, tak nejjednodušší způsob, jak to přenést na ty potomky, není čekat, až se tam změní dědičná informace, písmena genetického kódu. Toho se nemusíme taky dočkat. Daleko jednodušší je to přebalit tak, aby ty potomci už přicházeli potom na svět s vlastností, která se hodí pro ty změněné podmínky. A vlastně tohleto se tam může udržet. Jo. Takže máme tyhle ty výzkumy běžej a vlastně ten způsob, jak to tam dostat, tak není v té dědičné informaci, ale je třeba v malých ribonukleových kyselinách, takzvaných nekodujících regulačních kyselinách, jako jsou mikroRNA a další. A ty jsou schopný to udělat. A ty se přenášejí z generace na generaci. Já zkusím něco dodat. Je známo, nevím teda, jak moc je to opravdu, nebo jak moc se to povídá. Je to příběh člověka, který stojí někde v nějakém městě, ve kterém nikdy nebyl, a jde okolo někdo jiný a ptá se ho, víte, kde je pošta, a on vyhrkne, jo, vpravo za rohem. A pak se sám diví a říká, Ježišmarja, já jsem v tomhle městě nikdy nebyl, jak to, že vím, že je pošta vpravo za rohem, jde se podívat, ona tam je. Takže se to vysvětlovalo minulým životem, což je pochopitelně hloupost. Je to informace, která je někde založena a kterou si tedy pod tou otázkou ten člověk vyvolal. A teď moje otázka je tedy, jako, kde je ta informace? Dokážem to najít? Tohleto si myslím, že není informace v dědičné informaci, ale že je v mozku. Protože existuje... No, teď jde o to, jestli si uvědomujeme, že jsme tam někdy, mohli jsme tam už někdy bejt, mohli jsme bejt v podobném městě, kde na podobném místě za rohem je taky pošta a máme rozhodování racionální a rozhodování intuitivní. A intuitivní rozhodování zpracovává vlastně informace, které tam jsou uložené, ale vy je nemusíte vědomě vybavit a dlouhodobě se tím přehrabávat a ztrácet čas. Prostě ukazuje se, že třeba když se ti psychologové tím v tomhletom hrabou, jo, tak se většinou se dotazují manažeři. A manažeři se ptají, mám rozhodovat podle intuice nebo na základě racionální úvahy. A doporučení není univerzální. Doporučení je takový, že říkají, děláš v tom dlouho, máš zkušenosti, propracoval jsi se od píky, znáš ten provoz nebo tu věc od A do Z, klidně rozhoduj intuitivně, protože tam máš ty informace a ta intuice si pro ně velmi rychle šáhne. Jsi tam 14 dnů i s cestou a předtím si dělal něco Bůh ví jinýho, tak hodně přemýšlej a na intuici zapomeň, protože tam prostě nemáš informace, které by si použil. Tak pojďme zase na chviličku do elektronické roviny. Kdo bude mít do budoucna právo schválit nebo zakázat genetickou úpravu jedince? Lékař, rodič, zákonný zástupce, komise, stát? Nevím. A z tohohle mě vždycky mrazí. Jo? Kdo to bude řídit? Kdo bude rozkazovat? Kdo to bude... Jako, takhle se ptají ekologický aktivisti často. Fakt. Lze zjistit, že je někdo geneticky vylepšen? Lze to zjistit u zvířat, třeba u koní? Když budete... Genetik najde to, co ví, že tam má najít. To je ten průšvih obrovský, v kterým teďka lítáme, kterýho jsem se tady vůbec nedotkl. Tyhle ty techniky, ten CRISPR, umí udělat změny v dědičné informaci, který, když si vezmeme toho bejka, který mu vypadlo 11 písmen genetického kódu, a je to přirozený, není to žádná genetická modifikace, to se smí i v Evropské unii, jo. Ty bejci tady smějí bejt. Tak kdybych já si vzal jiný plemeno, který to nemá, a CRISPRem tam vystřih těch 11 písmen genetického kódu a neřekl jsem, že jsem to udělal CRISPRem,
A řekl jsem, jo, to samo to má ti příroda. Není genetická laboratoř, která by mě usvědčila ze lži. A to je ten průšvih, protože my říkáme, že i tyhle ty organismy se budou muset kontrolovat. Evropská unie na to bude vynakládat obrovský peníze, ale budeme moc kontrolovat jenom v případě, že třeba Američani sem přivezou kukuřici a řeknou, tam a tam jsme šáhli tak a tak. A naši genetici to dají do laboratoře a řeknou, no jo, mají pravdu. Tam a tam šáhli tak a tak. Teď to přivezeme z Číny a Číňani řeknou, na to my jsme nešáhli. Ty to projedou a řeknou, nic jsme nenašli, co by vypadalo divně. Tak asi do toho nešahli. A to může být zmodifikovanější víc než ta americká. Jo. To muselo přijít, tohleto. Je to to nejprověřenější, co se na trhu nabízí. Každá geneticky modifikovaná plodina, která má být jenom krmivem pro hospodářský zvířata, tak je tak otestovaná, že žádná jiná plodina tak otestovaná není. Na toxicitu, alergenitu a já nevím, na co všecko. Jo. To znamená, vy si, to je další paradox, jo. Vy si můžete vzít obilí, strčit ho pod rentgen, navodit tam x nějakých genetických změn, o kterých nevíte vůbec nic. Pak to zasejete, tam se vám vyroste jedna rostlina, která se vám líbí. Tak tu nazvete Adéla, protože vaše manželka se tak jmenuje, že jo? A dáte ji, přihlásíte ji k odrůdovým zkouškám, ona projde a může se pěstovat. Vy netušíte, jestli se tam změnily bílkoviny, jestli z toho někdo bude mít alergii, nic, ale protože to je touhle klasickou metodou, tak to smíte. A když přijde genový inženýr s CRISPRem a řekne ano, tady, přesně tady, já jsem takhle šahnul a tady jsem to změnil, tak se to musí 17 let prověřovat, jestli to náhodou není nebezpečný. Jo. Takže tohle mně přijde absurdní a proto já teda tvrdím, já když jdu s manželkou na nákup, tak já jsem tam ten šerpa, který tlačí ten košík akorát. Jo. Ale když přijdeme k volejům a je tam ten volej, kde je malým písmenem napsáno vyrobeno z GMO, najde se málo kdy, tak ten berem teda. To. Zase, když jdeme okolo toho, kde je bio, tak to já protlačím ten košík, ta manželka nemá šanci něco koupit. Mě teď vytrhnula na mysli trošku jiná Adéla, tak doufám, že toho se nedočkáme, ale možná jenom takové krátké zamyšlení z vaší zkušenosti. Říkal jste, že v Evropské unii je to prakticky sprosté slovo. Z vaší zkušenosti, z čeho to vyplývá? Proč máme takovýhle přístup? Víte, člověk je opravdu zvláštní tvor a považuje vždycky rizika a přínosy. A ve chvíli, kdy nevidíte přínosy a vidíte tam malý riziko, tak to riziko můžete snadno odmítnout tím, že řeknete, to bych zakázal. O nic jste nepřišel, protože ty přínosy vám to nenabízí a to riziko máte zlikvidovaný. A tady se stala obrovská chyba, když ty firmy začínaly dělat první geneticky modifikované plodiny, tak se zamysleli a říkali, pro koho to uděláme, ty plodiny? A došli k závěru, že pro pěstitele. A to byla blbost. Měli to pro spotřebitele. Protože já když tam jdu podle toho regálu, jo, tak je mi jedno, jestli ten pěstitel při tom pěstování plakal nebo se smál. Mě zajímá, jestli je to lacinější, zdravější, chutnější. Tohle rozhoduje. V Norsku byl udělaný zajímavý experiment. Norové jsou silně anti-GMO. Jo. A dneska už jsou geneticky modifikovaný lososy v Americe, který rostou jako z vody a prostě jsou pak můžou být levnější a tohle. A oni, Norové jsou největší světový producent lososího masa. Jo. A oni vzali normálního norského lososa a různě ho zabalili. Jo, a napsali normální losos, že jo, geneticky modifikovaný losos, normální losos s dvakrát zvýšeným obsahem polynenasycených masných omega kyselin, že jo, ty léčejí úplně všechno, kady lezou, tudy léčej. A nebo geneticky s dvakrát zvýšeným a ještě to dávali za různý ceny. A pak dali to normálně do regálu, do těch mrazáků a teďka sledovali, co lidi kupujou. A když to přinesli na kasu, tak já jim řekli, klid, prosím vás, to je obyčejný losos, žádná ta jako genetická modifikace, tohle. Ale bylo zajímavé, že když byl ten losos označený jako geneticky modifikovaný, tak ho ty Norové nebrali ani když byl zadarmo.
prostě se toho netkli ani 3metrovým klackem, jo. Ale když byl, měl dvakrát zvýšený omega-3 polynenasycený mastné kyseliny a byl o 30% levnější, tak si ho odnášelo 21% norů. Představa, že 21% norů si nese v nákupním košíku geneticky modifikovaný organismus před tímhletím pokusem, který udělali Novozélanděni v Norsku, jo. Tak to byl nonsense, to jsme si nikdo neuměli představit. Takže je vidět, že jenom přes tu kasičku to nejde. Musí to přinášet ještě něco navrch. A pak to ty lidi akceptují. I ty norové to vzali, jo. Neuvěřitelné. Takže takhle asi si to můžeme vysvětlit. Tak nějaký dotaz z publika tamhle vepředu vlevo byl, myslím. Přineseme mikrofon chviličku. A možná s tím dám další otázku, než se to přinese. Je to vůbec špatně? Nejde vlastně o evoluci? No, jde o tu revoluci v evoluci, jak to říká George Church. Nejde úplně o evoluci, protože tady to bereme my do svých rukou. Poprvé nějaký živočich na této planetě bere svoji vlastní dědičnou informaci a svým rozumem rozhoduje o tom, co se s ní bude dít. Není to evoluce. Podle mě, já mám evoluci, teda jako představu o evoluci jinou, jo. Ale možná se to tam někomu do té definice vejde, ale mě už ne. Tak prosím. Dobrý den, jenom na 20 otázku bych se asi normálně neptal, jenomže momentálně v chemii, plus samice v biologii, bereme právě replikaci DNA, RNA, všechny ty věci. A zaujal mě jeden zvláštní detail, protože u nás na škole jsme si říkali, že šance, že když se v té replikaci DNA prostě něco semele, pomele, něco špatně pokazí, tak už jenom to, že se to pokazí, je asi stejná šance, jako kdybychom někde v prádelně našli Elvise Presleyho. Je to prostě neuvěřitelně malá šance. A pokud i tahle ta šance nastane, tak se to potom ta buňka zkusí nějak vyřešit. Pokud to ani ta buňka nezvládne vyřešit, tak potom prostě bílá krvinky a všechno ostatní prostě té buňce nařídí, aby se zničila. A pokud ani to nevíde, tak nastane stejná situace, jako když Andrej Babiš měl vrátit peníze, řekne, to je útok na naši buňku, nic dělat nebudeme a nastane nádor. A jenom tak mě zaujalo, nevztahuje se to i na tu čivavu s nůžkama? Nesmí tam těch střihů být moc. Ta buňka je, ona si umí spoustu věcí opravit, ale neopravuje úplně všecko. To bychom pořád byli ještě ty jednobuněční organismy v tom moři tam, jo? Kdyby se ta dědičná informace nemohla změnit a jakákoliv změna by byla opravená nebo byla eliminovaná, tak by se zastavila evoluce. To znamená, na DNA je úžasný to, že ona do určitý míry je hodně věrná a má tam spoustu pojistek proti velkým změnám. Ale mírný pokrok v mezích zákona je povolen a odehrává se, jo. A díky tomu může běžet evoluce. A tady ta buňka nemá ráda, když se jí tam rozbojí dvojitá šroubovice DNA, vznikne tam takzvaný dvojitý zlom, ty volný konce. Ona si to opravuje. Na tom je dokonce ta genová technika jako založena. My tam šmikneme, ta buňka si to opraví, ale blbě. Nadělá tam chyby a v té chvíli je ten gen vyřazený teprve, jo. To znamená, tohle to tam běží normálně a ve chvíli, kdy třeba zkusil George Church změnit tu dědičnou informaci najednou na 62 místech, tak tam najednou těch šmíků bylo 62 a v té chvíli ta buňka začala páchat sebevraždu. Takže oni museli ji resuscitovat vlastně, tu buňku, aby si to rozmyslela, aby si těch 62 míst stihla spravit. A ty buňky to přežily a dokonce dneska je teda světový rekord, kolik se povedlo zásahů v jedné buňce najednou, je 13 200. Jo. Takže jako dá se měnit buňka, jde to a nechcípou a nepropadej nádorovému bujení, jo. Ten George Church má vymyšleno třeba to, že bude mít lidský buňky, které budou odolné vůči všem možným virům. Jako zní to jako blbost, ale jako u něj, on má ty neuroatypikály, tam stovku jich tam má v té laboratoři a ty jsou schopný vymyslet šílené věci. Oni třeba sloní buňky předělávají na mamutí, jo? Je známý mamutí genom, tak oni vemou sloní buňku, sloní DNA, teď si řeknou, slon má tenhle ten gen,
a mamut ho měl takovej, tak ten sloní vyšmiknou, strčejí tam ten mamutě, teďka koukají, co ty buňky umějí. Všechno tohle to dělá. Wow. Tak, pojďme. Dvě elektronické. Dovedeme vůbec v dnešní době rozeznat, kdy jsou genetické úpravy stále ještě etické? Je podle vás nějaká hranice, kterou se lidé neodváží překročit? Právě ta etika, to je složitý, protože já jsem se k té etice dostal, já nejsem ani genetik, ani etik, jo. Prostě já jsem zemědělec, takže ve všem ostatním jsem amatér, samouk, šílený. Ale my jsme učili nejdřív jenom ty biotechnologie, ty študáky. A oni začali dělat ty děti ze zkumavky a pak mi tam chodili a říkali mi, ty hele, já pak dostanu od šéfa úkolem udělat něco a teď mám 5 minut na to, abych se rozhodl, jestli to udělám nebo neudělám. A buď můžu pověsit plášť a jít pryč, anebo to udělám a zbytek života s tím žiju, že jsem to provedl, jo. A my teda vlastně dneska učíme studenty, já mám třeba v letním semestru, nebo v zimním semestru mám 60 hodin biotechnologií a v letním semestru mám 30 hodin bioetiky, tam to probírám s nima znova a tam si klademe tu otázku, jestli smíme, co umíme, jo. Ale já jim tam neříkám, co si o tom mají myslet, to prostě nejde. Já je učím, aby oni si sami hledali odpovědi na ty složitý otázky. A taky nedělají zkoušku u toho země, jo? Nebo u mě z toho. Takže oni píšou seminární práci a mně se tam sejdou třeba 4 seminární práce na jedno téma. To mi vůbec nevadí, protože jeden řekne, já bych to zakázal, druhý řekne, já bych to zakázal jenom v těchto případech. Třetí řekne, já bych to povolil v těchto případech. A čtvrtý mi řekne, já bych to ve všech případech povolil. A když mi to všichni rozumně zdůvodnějí, a je mi jedno, jestli mi to zdůvodní jako věřící křesťan, muslim, ateista, nebo to je mi jedno, ale rozumně mi to zdůvodní, tak všichni 4 můžou mít jedničku. Jo. Na tom chci ukázat, že ta etika jako nemá ty úplně správné. Na něčem se shodneme, vraždit a krást se nesmí, jo. Určitě, jo, i když všichni kradnou, že jo. Ale prostě jsou věci, právě tyhle ty biotechnologie tam opravdu, a je důležitý, aby společnost si uvědomovala, že tady ty otázky před náma stojí. Každý z nás, aby jsme si na to hledali odpověď. Protože ve chvíli, kdy to bude natvrdo, když se tady objeví firma a řekne, podívejte se, můžete mít dítě takový, tak je na diskuze pozdě. Nevytváříme pomocí umělého oplodnění epidemii neplodnosti? Neplodní rodiče mají přece vyšší pravděpodobnost mít neplodné potomky. Přestaneme se umět přirozeně rozmnožovat. No to je to, co jsem říkal. Dneska jsou to 3%, za 20 let to bude 20, jo. To s tím se počítá. A dneska už jsou třeba kluci, jejich tátové byli neplodní a museli být počatí tím, že spermie tatínka se píchla do vajíčka. Tak dneska už jsou ty kluci dospělí. A když chtějí mít děti, tak musí znova klepat na klinice asistované reprodukce, protože jejich spermie taky nevlezou do vajíčka. Ale to se těm rodičům řeklo už na začátku. Řeklo, podívejte se, vašemu tatínkovi spermie nevlezou do vajíčka, my vám můžeme zařídit teda děti a když to bude kluk, tak je vysoce pravděpodobný, že jeho spermie taky nevlezou do vajíčka. Chcete takový děti? Nestalo se, že by někdo řekl, že je nechce. Myslíte si, že hrozí, že v tomto směru Spojené státy a Evropská unie zůstanou ve výzkumu začínou pozadu kvůli regulaci? Amerika ne. Evropská unie ano. Evropská unie na tom intenzivně pracuje. Už dneska zaostáváme. Spousta biotechnologických firm to tady vyklidila a jsou prostě třeba v Jižní Americe nebo v Severní Americe. Tady je to pro ně tak složitý, jo, že se řeknu, že se na to můžeme vykašlat. BASF třeba. Jo, ta biotechnologická divize, ta je v Jižní Americe. A byla tady geneticky modifikovaný brambory, se pěstovaly v České republice, my jsme vyráběli sadbu pro celou zbytek Evropské unie. A to skončilo, protože prostě to říkali, to nemáme zapotřebí, tuhle buzeraci evropskou. Tak máme čas na otázku poslední. Přijde z publika, tamhle vzadu. No dobře, tak možná dvě. Dobrý večer. Jenom v jakém stádiu je genová terapie v očním lékařství? Tam je to docela daleko. Tam je, myslím, před... Něco už je snad schváleného.
Lebrova a Mauroza, myslím, že je genová terapie v Evropě schválená nebo je před schválením. Jo? A teď se to tam sype. Máme v Evropě schválených 8 genových terapií, jako oficiálně, že už to nejsou experimentální procedury. Já jsem se to chystal, že to študákům dám do přednášky a teď jsem měl nějakou schůzi a tam nám říkali lidi ze SÚKLu, že dalších 15 se připravuje. Tak jsem říkal, to nemá cenu, to bych tam měl za chvilku jenom seznam, že jo. Takže teď se to hrne. Takže budou tam určitě další, jo. Není tam, co já vím, tak tam zatím není makulární degenerace, která by asi byla nejzajímavější, protože to je jedna z nejrozšířenějších chorob západního světa. To je nejčastější příčina slepoty vlastně u starší populace v západním světě, v ekonomicky rozvinutých zemích. Tak tam myslím, že není zatím. Bohužel. Tak a poslední dotaz vzadu. Dobrý večer. My jsme se tady hodně bavili o úpravách vyložně na člověku, ale co třeba na zvířatech? Při popření těch Mendelových zákonů, dejme tomu, že bychom upravili ty komáry, kteří přenáší třeba malárii, tím bychom jim zamezili možnost rozmnožovat a celý tento druh by na naší planetě vymizel, pak by nějakým způsobem byl ovlivněn i ekosystém. Jak moc si myslíte, že je bioinženýrství napřed oproti ostatním vědám a lidským poznáním? Děkuji. Tohle se chystá. Dneska už jsou hotoví komáři, který nemůžou přenášet malárii. A je to právě udělané tím gene drivem, že je pustíte ven a oni tu populaci přepíšou. Jo. Zatím se jako to nikde nepovedlo, nebo zatím to nikdo nerozjel, ale je to připravované v západní Africe a nejspíš to proběhne. Jo. Protože my odsaď můžeme říkat, že co to udělá s biodiverzitou a já nevím s čím vším dalším. Ale ve chvíli, kdy máte, jste tam, máte doma těch 5-6 dětí a 4 vám umírají na malárii a někdo přijde a řekne, hele, mám tady mocný džudžu, který prostě tu malárii zažene, tak mi neříkejte, že ty lidi budou proti. Já se obávám, že... Protože Američani, je jiný systém, jak potlačit zase genetickýma modifikacemi komáří populaci. A ten byl silně kritizovaný. Američani říkali, že se to tam nikdy nepustějí do chvíle, než se objevila Zika. Ve chvíli se objevila Zika, tak si vemte, že máte doma těhotnou manželku, okolo lítají komáři a někdo přijde a řekne, hele, já tady pustím geneticky modifikovaný komáři, populace skolabuje a tvoje žena porodí v klidu a ty se nemusíš bát, že budeš mít dítě s mikrocefalí. Tak si neumím představit, že bych řekl, v žádném případě to by narušilo biodiverzitu. Asi ne. Takže tohle to je hodně vážná věc, protože třeba v Camargue, v těch mokřadech, tak tam se hubili komáři postřikama, speciálníma postřikama, které fungují jenom na komáří larvy. A tam se to jasně odrazilo na zpěvném ptactvu. Třeba červenky, které když hnízdějí, tak krmějí mláďata těma komáříma larvama. Komáři nebyli, tak chytali červenky mravence, krmili to mravencema, ale populace červenek šla okamžitě dolů, protože to není dostatečně vydatná potrava a ty mláďata na tom nepřežívají. Takže tam to, jako komáři třeba ovlivňují tah sobu v Arktidě. Jo? Soby tahnou na návětrných svazích, kde tam fouká vítr a odfoukává jim to ty komáry. Sob nebude tahnout na závětrným zavětrem, protože tam by ho ty komáři sežrali. A to je teda sešláp, moč, výkaly, to ovlivňuje vlastně celý ten ekosystém těch návětrných svahů jinak než ty závětrný. Jo. Teď tam ty komáři nebudou. Co budou dělat soby? Že? Jako nikdo neví. Některý komáři opilují, některý orchideje jsou opilovaný komárama. Když tam ten komár nebude, co se stane, jo? To je, ale jako tam je bližší košile než kabát. Ve chvíli, kdy vám tam hrozí prostě, že budou vám děti umřou na malárii, tak se obávám, že se s tím nikdo mazat nebude. Tak, pane profesore, já děkuju.